Nějaký mrtvý tam to stojí. Ahoj farmáři, vítejte u dalšího streamu Farmy Pohora. Vítám tady Paťáčku, Páju, Káčka, Ondru, Kocíka a Mario Peťu. A ještě máme Discordu Skadíka, hoši, vítejte, hezký večer. Čau. Ahoj všem. Budeme dneska hnojit o 106, až si z nás bude kouřit, jak digestátem, tak pevným hnojivem. Bude se sázet samá jarní práce. Takže si užijte streamek a přeju příjemnou zábavičku. Čest v robotě, pozorám klid. Dobrý se, večer. Jak se rozprchnul, jak myši. Jak jsem si 450 namazal na chleba. Tak kouknu na chat, Rasťo Mikulík, hezký večer, že nám skvělou zábavu, nech je kopec směchu. Vítej Rasťo, vítej. Kde ty to máš, vole? Ahoj Rasťo. Ještě tam psal, myslím, náš Pája. Něco pazurám klid, jsem tam zahlíd, než jsem to pustil ten stream, ale tady už to vidět zase není. Zapnu rovnou všechny zprávy, kdyby náhodou dorazil díra. No tak to snad máš mít zaplý i bez jíry. Ne, to nemůžeš, to, až když nastartuješ stream, když to dám dopředu, no, tak ale... se to, je takhle, že ne, že jenom kudí dírovi. Ale všichni ostatní se zobrazují normálně, kromě jenom díra se neukazuje. Tomáš S, na zdraví. Jo, pojď. Tereska Stratilová, ahoj, jak je? Terko, vítej, rotě jsem prs, kolik vás bylo, kolik jste to ukradli? Tyhle, co to bylo za myslíš mi to? Nám někdo ukradl traktor, ne? Tady někdo vyletěl z brány, jsem nestíkal, někdo to byl. Nemluvil polsky? Nemluvil. Paťáček. To taky nebylo, ne? Paťáček ze Turka. Rozstřikovače. Je, byl kočník určitě tamhle, ne? Kočník má postřikovač a ty mu budeš navážit asi teda, ne? Postřik. No. Jo, a čeho teda? Nějaký fekal tady si vzít a postřik do něj. Tam je ten stříbrný, Paťáčku, myslím si, že za silama. Do ničeho jiného to nedáš. Jo, musíš mít to přistřed. No. Ano, Paťáček už se vrací. Teď vyletěl, už jde zpátky. Sem, do zády. Jak jsou kombajny, Tatra, jak stojí. Ale kdo to říkal vždycky? Jak to bylo s těma novinama? No, myslel tamhle ty, no. Kdo to říkal s těma novinama? Tak... My tady necourej. No, hujer, no. Paťáček na záběru, jak vyjíždí z brány. Já se najdu o to, že Paťáček se vrací zpátky dovnitř. No, protože mě mystifikovali zase, protože říkali, že budu stříkat, vole. To si nemohl dojet. Ty, tak proto si tak pospíchal, jasně. Paťáčku. To už takhle brzo hned, jo. Zlatý večer, jako. Malý Peťa všechny taky vítá. Paťáček, náš nejlepší fanoušek. Zdravím všechny, užijte si stream. Díky, a Bohoušek. No. Dobrý večer všem pohonářům. A zdárek Bohoušku. Ahoj, večer Bohoušku. Fox Survivor, zdravím farmáře a chat. Martin Krejčík, zdravím farmu Pohora i deváté přikázání. Ondra Binder, čau, zdravím všechny. Ondro, vítej. Ahoj, Ondro. Faren taky dorazil po dlouhý době, dobrý večer všem pohodářům, vítej Farene, vítej. Ahoj. Tak, na mě zbyla teda Iveta. Ještě jste mi, možná jste to říkal, já jsem to nevnímal, kamže to jedu doplňovat? Na 16. Na 16. Odkud to vozíme, je to jedno, Ondro? Hele, blíž je asi to nahoře, tady to BGAčko, ale mi to jedno. Lomnice. Jasný. Hlavně jinak pořádně na zařád, jo? Tu Ivetu. Já zrovna koukám, že mu třeba nafouká vzduch taky. Tomáš Martínek, zdravím všechny farmáře a farmářky. To mi víte, kdo tě sem prs, kolik vás bylo, kolik jste toho ukradli. Ahoj. Náš Tomáš S taky dorazil, dobrý večer, to mi vítej. Ahoj Tome. Faren píše, jo, nějak vás nestíhám sledovat, vždycky mi do toho něco vleze. Ale hlavně, že jsi našel cestu, že na nás myslíš. Kde to doplním? Musím koupit, nebo to máme někde? Zrovna se to dá koupit. Jo. Jsem myslel, že tady nemáme někde, jak jsem teď koukal, to je jenom napevný. Máme to naplněný. Nebo je tam? Já si myslím, že něco zbylo, já jsem tam posledně vyprazňoval postřikovač. Jo, máme půlku 48 prs. Počkej, no, Paťáčku, pojď za mnou teda, tady jestli není. Tady je nádrž na tekutý. Jo, jsou tu 2000. Tak to vycucni aspoň. Jo. Takže se mnou stříká Pavlik a Pavlik, jo?
A já Pavlík. Ty máme vlastně tři Pavly už tady. Jsme tak se ozval ještě kocík, jak mi to cvaklo. To se v tom má vyznat. A to malý naboral do značky. Jo, ale to už vidím, tam letí Peťa proti mě. Jezdím jak jeden nejmenovaný předseda. Vzhledem, kterýho myslíš teda. Ahoj. Ahoj. To jsi mluvil určitě o synkovi. Ne, ne. Nevím. A jak odfukuje, to je boží. To je. Yeah. Když já jsem udělal turbo. Ne, ne, ne. Brzdy. Na čem? Odfukujem brzdy. Kde mám tu? Ježiš. Kde mám... Roxanu? Roxana je na zkoušce ještě? Nepsal tak, ne? Je to možný? Málo platíte, tak šla jinam, ale... Jo. Čili to je nějaká z OnlyFans? Jo. Docela jsi to trefil. A myslím, že dával palec vůbec, jestli bude. Jasně. Jak to budeme jedit? Jo. A že by Honzik nebyl, to je divný. Ale tak jak to jsou ty šrafy, když tak jezděte, já to tak budu sejít. Tak jak jsme to sekli? Jo, to jsem se vás ani nezeptal vlastně, jestli jste v pátek stihli dodělat tu 16. Asi jo, že jo, když ji nevyhnojit. Správně. B je správně, výborně. Chytrý chlapec. U kluci šikovní. Láska se... Není uložené ještě, co GPSko? Ne, musí si to nahrát. Proto se to musí týkat všechno nahrát znovu, protože mám nový software. Takže kocíko, kde ty začínáš? Ten chat, já jsem spí? Na... Já nevím, no tam nikdo už nepíše, na posledy fara. Jste to vyplý nebo co? 30 a potom na 15 pojedem. 25 sledujících a 25 lidí ještě podle mě ani nepozdravilo, teda. No. Tereska nám taky nenapsala, nebo jestli jste tady měli Terku už v pátek, tak Teresko, kdo tě jsem prsk, kolik vás bylo, kolik jste to ukradli? Jako máš vážně? S se teda probral? Jako vážně má říct Kaník, ne? No má, no, já jsem mu přeskočil právě rychle. Jo. Aby se zbytečně nerozčil, víš? Jo, takhle. Jsem se jako sebekriticky ohodnotil rovnou. Tomáši, nezačínej s jídlem, prosím tě. Počkej, Clash of the Stars 1, 2, 3, jak se daří? Vítej, Clashi, vítej. Doufám, že nás nejdeš vyzvat někoho. Počkej, když tak mi to napiš do chatu, protože já tě neslyším. Tak nic neříká. Jo. Já jsem se poptal, ale vy jste no tam do toho skáčete, takže jsem neslyšel, kde začíná, který pole. Na 30. 30, super, děkuju. 30 a to mám na 15. Uh-huh. Díky. Co vidím, Tomáš, raňajky, ostro, kyselá polévka, obed, vepřoknedlo, zelo, prvá večeře tři chlebíčky, druhá večeře ovárek, třetí večeře nudlová polívka. To jsi se učil o Šrajbrovic, ne tyhle ty vaše tři večeře. No takhle, že má tam od něj obsal. Já jsem neměl ani první večeři, ty jo. Jo, já taky ne, protože s váma normálně budu za chvilku chodící kostra, hele. No. Vždyť to teď zrží se mnou basu, aniž by si chtěl. No, přesně. Tak, kam to přistavím? Já na pole asi nebudu jezdit s tou Ivetou, ne? To je blbost. Takže bych jí dal tady takhle na krajíček a můžete si tady cucat. Jo, Ondro, nepřekážím ti, že ne? Ne, ne. Podívej, co budeš, ne? Podívej, jaký on má krásnou dvou montáž, no. Veď. Co jsi chtěl couvat? Že jsi mohl krásně nacouvat na to pole. Klešti tam teda vysvětluje něco. Myslíš, že jim to mám strčit prdelku? Vítek ještě dorazil.
Vít Němec, ahoj zemědělci, Vítě, vítej. Ahoj. Vítek, Vítě, Rastio, Vítě, jaký jste tady, měli, ahoj. Jaký jste měli deň? Hele, já docela hektický, protože jsem byl odbíjet zase babičku s dědou na chalupě. Vyzvedli důchod tady v Praze a vás potřebovali zpátky, takže jsem si hodil dneska na otočku chalupu. Ale jinak jako nic hroznýho, no, doprava dneska v pohodě. Ten Pavlík, kam jsi tam takhle najel Pavlíku? Ty jsi plnej? Jo, jsem plnej. Jo, dobrý. Jak ti to tam utíká, ten chat? Tak, já počkej, no, já jsem couval, že jo. No, jo, tak, Skadík, dobrý večer, ahoj Skadíku. Ahoj Skadíku. Clash, ne, to vůbec, já jsem se přejmenoval jen kvůli jedním lidem, co mi dělali velký problémy, snad o mě neví. Pavle, pust to dolů a Bčkem to zapni. Dobře, kdo by to mohl být? Kdo by to mohl být přejmenovaný na Clashe? Já už ne. Ono to funguje jinak, tohle, on to nefunguje, že stíš jako klasický ty. Přemýšlejte, kdo z našich fanoušků by se mohl přejmenovat na Clash of the Stars? Já už teda. Že by Míra Schreiber? Tady nikdo nedělal problémy přece, tak to nevím. Zeptej se na to, kdo bude to, kdo by chtěl nejvíc soutěžit, aby to jasný. Nějaký lidi mu dělali problémy, no tak co, seš to ty, Míro? Bude soutěž? To nemůžeš říct, že inkognito to. A jo, vlastně. Jo. To by se vlastně propálil, to je pravda. No tak uvidíme, třeba si to rozumíme časem. A tak jako uděláme soutěž a uvidíme, jako. Tereska píše znova, ahoj, jak je? A co tu máte za stroje? Teresko, nejdřív nám řekni. Já vidím. Kolik máte asi tak módů, se ptá Clash. No tak to není asi nějaký stálý náš fanoušek. Ptá, kolik máme módů. Hodně. Asi 160. To by mohlo být maskování, pozor na to. Teresko, máme, já za mě můžu říct, že já se mám docela dobře, jo? Se ptáš, jak se máme. Já se mám docela dobře. Já ti udělám takovou exkurzi, jo, malou takhle. Dneska se mi docela dařilo. Co máte za stroje? Tak tady máš dodávky. Tady máš nějaký traktor, to je zrovna asi můj volnej, páčal jsem dneska na kamionu, tady jsou nějaký nákladňáky, vleky, tady příslušenství na trávu, vyhodávače na brambory, tady pod přístřežkem vidíš nějaký rozmetadla, sečky, pluhy, tamhle ještě v garáži kluci mají zaparkovaný zetory, tady ta třička naše. No a to je mechanizační středisko a pak ještě máme farmu se zvířatama, tam jsou ještě taky nějaký stroje zaparkovaný. Takže je to takový mix, no, staronovější technika, nejsou to úplně nový stroje, protože tenhle ten Fendt je taky staršího data výroby. Takže máme od starých po středně novou techniku, bych řekl tak jako. Tak, Clash píše, u vás to lidi nebyli a Míra nejsem. To jsme rádi, že jsi neměl problémy tady u nás, to mě mrzelo. Já teda ještě než budu potřeba něco dělat, tak ještě skočím tady na tu farmu k těm zvířatům, ukázat Teresce. Jindra Rousek, ahoj, jak se máte, farma pohoda, taky zdravím všechny na streamu. Jindro, vítej. Ahoj, Jindro. Rastio, tak u mě je čtvrtá večeře fuč dávno a furt hladový. Jak nádrž u Hamra. Ty bys si z toho paťáčku rozpočítat, že bys si počítal každý kolečko tý kedlubny, zvlášť. Kedlubny. No, každý kolečko. Ale já tě spočítám, vole, jestli chceš. 24. večeře, fuč. Když už jsme u té večeře, tak večer je třeba řádně napít. Takže na zdraví, dámy a pánové. A výborně, na zdraví. Na zdraví. No, závladový referent. Složit. Já potřebujete mám doplnit? Mám tam někdo, tím digestátem, potřebuje někdo doplnit? Peťo. No to je Lordík. Jo, ty taky doplňuješ, Peťo. Já taky jezdím, no. Jo, takhle, jak říkali kluci, tam jsou dvě cisterny, jo. Tak ty jsi si vzal jenom ten, už to vidím, ty jsi přijel s cisternou, ale já jsem tady s Ivetou, no. No, ale jezdí dva, ne, ty aplikátory. Už se budou, no, budou. Jo, budou, ale dva, no. Zatím jeden. Takhle, zatím jeden, to zase Káčko, že jo, samozřejmě využil, že jsme všichni zdrhli ze střediska. A jel za tou, za, jak se jmenuje, no. Za Gertrudou. No. Ne, za Gertrudou ne, jel. Jo, počkej, ne v shopu, na Begáčku, říkal vlastně Ondra, že to je. Hm, tak
Já jsem ho podezříval, že já zase plácet. Obchodu, že jo? Já jsem mu říkal o obchodu a když jsem říkal, že to je na tom megáčku obchodu, tak hned se hlásil, že tam pojede. No jasný, no. Takže že to byl on, jak vyletěl z toho střediska. Tam je rozdrbený kardan, já musím hledat pro mnoho kardan. Peďo, pojďme si Blatníkovici. Jo? Ale počkej, já tady někde počkám. Já bych zrovna tady přemýšlel, že by se mohla odparkovat někam tady ta Iveta s tím, ne Ondro, nebo to máš smáhne takhle? No tak jasně. Proto jsem to tam asi zaparkoval, ne? To máš já, že stojím vejde. Prostě ty cesty, víš? Stojím prostě na kraji pole byla? No tak se asi, tak asi cestuje. Ona tady stojí tak jako kdyby dostala smyk. Stála tam na kraji. Pavel Vojta dorazil, pohodu večer všem. Proto jste koupili tyhle ty novější traktory s tím závažím, jo? Aby necestovali. Jo, tady to dobře stojí. Jo. Martin Lip, zdravím všechny pohodáře a pohodářky. Marta, zvítej. Tady se chlastá, já to ukážu, jo. Takhle tady kluci pijou závažovici. Normálně si nalijou panáky na závaží. A oni už to vypili, takže to dneska neuvidíte, sorry. Jo, dneska no, přišel jsem pozdě. Klidně stavím, mám můžu nabídnout ke dlubnu. Ke dlubnu věci. Tak, Kleš píše, že to máme hezký a Tereska píše taky, že to máme pěkný, tak děkujeme. Jo, děkujem. Pavel Vojta, pohodový večer všem. Ahoj Pavle, zdravíme. Ahoj Pavle, ahoj. Víťa, s Ivetou se nejezdí na pole, s Ivetou se chodí na seník. Třeba bych ten, Pavle, ten digestá dávat od kraje tady, když to bych mohl začít sejít. Tady nestál jak trumpeta. Jo, tady nemáš, ne. Tady daný, jak pobíháš? Tady ne. Tady ještě není, no. Tady je to, tady jsou pásy už udělaný v obědem. Já to dělám obědem, aby, že tam jako víš... Jo, káčko tam pojede. Jo, tadyhle. Jo. A já si myslel, že bude kusíček za mnou. A nevěděl jsem, že bude tak daleko. Někdy si vy už jste právě zasvětili do GPSky, jo? Odsaď to je vidět. Jo. Jsi proškolenější než já s tím ještě neumím. No ani to nebudu zkoušet radši. Lorde, čo rajsku miluješ? Ale nevadí mi ani polívka, ani omáčka. Já, Pavel už je tady. Jo, vyborně. Jo. Otázka je, jestli kdo má nedělat jak halušky. Stavenákem. To taky sežeru. Já sežeru v podstatě všechno. Včera jsem měl dokonce k večeři gňoči se smetanou a s houbama. Gňoči? Jsem na oběd. Rastio, na zdraví. Tobě taky, Rastio. Na zdraví, Rastio. Michal Plechinger, dobrý den. Vlastně večer. Vítej, Michale, vítej. Ahoj, Michale. Ahoj. Musí být nastartovaný, Pavlíku? No právě nevím, mě to nejde doplnit, tak proto na to koupám. Hadice, nahon. Už cucáš, to slyším. Ne, to jsem já, to je kedlubná chlup. Tak je... Paďáčku, máš aspoň vlazený a v troj obalu? Ty jsi blázen, to nemůžeš. Já ti... Najdu tu mámu. Pavlík Vojta, paťáčku, taky se cpeš ke dubnu jako já mrkví. Aha. A ale už tady máme Vítka. Krásný proužky děláte, hoši. Tím víc proužku, tím víc Adidas. Tak. A pomalu můžeš se natankovat, už to máš skoro prázdno. Teď tam byl slyšet na posledním videu, 30%. Kolik jsi mi toho sebral, káčko? Ty hamoune? To vychází po každým natankování, že musíš jet. No tak počkej, stáhneme teďko na konci. Bylo trošku slyšet, viď? Mm-hmm. To nevadí. No, vodníku, to jsi mohl dávno opřihnout, zajet pro tu druhou cisternu a pak to vždycky jenom přepříhal ty cisterny. Tak to bych tady rovnou přistavil. To bych nepřipříhával rozhodně. Zase, máme dva tahače, tak proč bych to přepříhával? A jak by se to stalo toho druhýho? Tak můžeš jezdit jenom jedním, ne? Ach jo. Tady si stopnu Jelenávou, tam dojedu na Jelenov rychle. To mám tam večer udělat ten kraj pláce. Teda? Ne, já už tady jsou. Dobré. Doufám, že Jelen Pražáky neposlouchá. A jo, mně by se hrozně líbilo, kdyby jsi teď na konci řádku dojel ke mně vycucnout ten zbytek. Mám tam 30%, tak to by se ti tam mělo vlíct v pohodě, abych já jel už pro další. Tak dobře. Pak vás tady když tak obslouží Peťa.
než se vrátí. Od nás obslouží, jo? Rastio, já tlačím rezně teraz, tak to už je čtvrtá večeře, nebo pátá, Rastio. Tak ti děkuju, Rastio, no, já si je budu představovat teda. Místo toho plátku tý kedlu mi, tak si představit ten řízek pořádnej, vole. A ty máš aspoň kedlu, ale na mě kedlu. Já jsem dneska řízeček, no. Provokateři, nechte toho. Nebo mi spadne internet. Jo, už se mi to tady seká, jo. Jo, už se mi to seká, přesně. Tak teď hlavně nadskoč, nebo tě pája přeje. Ale Peťo. Jejda. Nebo se sehni. Pavlíku, je krásný, že jezdíš na GPSku, ale jezdí to až do kraju. Ten Ondra to bude set, tak ať to má nachystaný. Dobře. Já jsem si tam dal opravy odstup. No tak, bez odstupu. Dobře. Přímo na tělo. Už. Jo, moc mi toho tam teda nechal, jako mi tam ještě ta zbytek, jako. Uj, to nejde. No, tak ještě si můžeš docusnout u Petě, jestli chceš. Petě má taky plno. Já mám 99 posrant. No tak vidíš. To zní divně. Můžete to. Ale 1% tam je volný. To už nemám, bohužel. Rastio, já nevím, prostě jsou hladový. Zavolej normálně a zeptejte se. Já taky, já kdybych mohl, tak bych taky, že to nebojí se. Já jsem měl dneska fazole s klobásou. Jdeš to nastavit normální. Ukaž. No. A myslím, co Ondru dáme na večeři bratwurst mit sauerkraut. Já? Nebo currywurst? Jo. Bockwurst. Bockwurst jsem měl to? To jsem měl kdy? Včera. Ty furt ještě jedeš, nebo už jsi zaparkoval? Ještě 2 hodinky. Hodinku a 3 minuty. Ty brďo. Teď se jde dobře, teď už není provoz. Jak by řekla moje babička, ale za chvilku bude venku bubák. Ten je celý večer, to jsem já. A proto babička nevychází ven, protože se s tebou zřejmě jednou potkala a od té doby se tam bojí. Bavíme se bavili baraku, nejsem prošel si nakon nějakým kolem, že? Bubák. Lekánica, ne bubák. Vy jste vůbec teda měli klekánici, nebo ne? Nikdy. Jo, to u nás taky existovalo. A bezhlavá kobyla. A ještě polednice taky byla, když jsme nechtěli na oběd. No to bylo normálně, to je všude, ale ještě jsme měli vlastně klekánice, to tam bylo 7. Jo, to se zvonilo, klekání, no. A rychle domů, protože to bude klekánica, jo. 6 hodin. No, to je na chalupě, to vždycky děda na mě hubuje, že když už zvoní kaplička v těch 6, že už musím vypnout cirkulárku. Už má být klid. No jasně. Zvonilo se v 6 ráno, v 6 večer. Tak 6 ráno nevím, to většinou na chalupě spím. Nevím, jestli to takhle. To je jak si je pošťákem. Jo, toho vy nemůžete znát. Toho vy neznáte. Nechodí ráno. Jak se tomu Peťa nechce? To bere někdy tady vzadu. Já jsem to bral z boku. No tak... Vidíš, starýho. To je jedno, které se ti víc líbí. Třeba víc, tak mi to tam taky píše pěkně. Tak si udělej pořádný řízek a představuj si, že ježíš ke dlubnu. No, vidíš, to se na to nechtěl, tyvo. No jo, Víťa, to je jaký praktik, ale. Ty kráso, vidíš to. Paťačku, jsem přemýšlel teda, co bych začal jezdit já. Tak jsem si prohlížel kalorickou tabulku na čínský polivka. To by se taky dalo jezdit jako hlavní jídlo dne. Z boku, no. No. Tyjo, to nemá žádné živiny, nic, jako. No to nemá nic, to taky zubne. To má jenom tuk, to má jenom tuk. Přemýšlím, čím to pouštím. A Rastio píše, že dneska, no, 50 kiláků. Pěkný, no.
Taky ne. No, ten tuk je jenom v tom, jenom v tom koření a v tom pitličku. Já zase neviděl, čím to pouštím, víš. A když si dáš jenom čistě ty nudle, jenom uvaříš ve vodě? Co to musíš zároveň zhubnout, jednou denně jenom tohle? No to nezhubneš, protože ty máš zase kalorický deficit a to tělo si absolutně všechno bude ukládat. Mně toho moc nezbylo teda. No však ono, když to budeš takhle z 3 měsíce, tak už nemá co si ukládat, že jo? Clash píše, no, já jsem ale... měl kdysi s kámošem asi 1000 módů, jasně. Ještě byl v se 19, ale nechtěl jsem s ním hrát, protože se to moc sekalo. Pak a navíc asi polovina módů byla stejných. Tyhle, koho mi to jenom připomíná? Poli, jseš to ty? Nemáme našeho analytika Vojtu. Vojto, pojď to zkontrolovat. Tisíc modů to jde, to se ani nerozběhne snad, ne? Ano, rozběhne. Trošičku, no. Jestli mi odebereš, tady mám zbytek, jestli chce, ještě doplním. A... vím, ale těch 15 minut čekám na té úvodní obrazovce, než se to pohne jako. Takhle, kdybys měl počítač jako Míra Štrajber s vodníkem a s grafikou externí na parapetu, tak si myslím, že to rozběhneš úplně v pohodě. No, tak vodníka mám. No a máš grafiku na parapetu? Sedí... na parapetu nemám. Tak to se ti špatně chladí, to musíš. A nejlepší je, když prší, to se to chladí ještě líp. Jo. Víš, jak to rozhazují ty lopatky. Jo. Ten nám sedí pod lipou toho, pod lipou rybníčka. Vodníky. Leši, tady nám to můžeš říct, kdo seš. Teď nikdo neubližoval. Ale kamoče, v roce 2000 taky vodníka, měl akvárko, tam měl strčený čerpadlo pro rybičky. A tam mě z toho měla taženou hadicu a to měla promotanou v počítači. Počkej, jo, tam k tobě jsou. A jezdilo mu to i s těma rybičkama? Ne, ty jsi toho vytáhl samozřejmě, že jo. To jich nepotřeboval. Měl to, on vysvětlil mamice, že chce akvárko pro rybičky, tam mu koupil akvárko. Tím ne, tímhle. Vodní kalzení. No. Tak, já tam mám prázdně, já jsem tam měl jako drtek jenom. Jo, dobrý. Děkuju. Je takhle, takže Clash píše, nejsem nikdo, koho znáte. Tak to řeknu. Jo, tak ty se tady prostě schováváš. Že ty seš někdo, koho neznáme. Aha. Hupé? Jasně. Že by si hupík dal Clash of the Stars. To bylo hodně dobrý. Yeah. Jo, že chudák zase Clash, teda když ho neznáme, tak Clash neví, kdo je Hope. Vůbec, kde je Hopik, prácha, ty, šváro? Nic, doma. Ten bordel. Doma hraje ty svoje... Díky uhybám. Cílečky. Jo, ten, jak se to jmenoval, Leo, Helet Lus? Jo. Byl jste se někdo podívat na toho Siriuse, jak jsem vás odkazoval? Yeah. By se mohlo líbit Hopikovi zrovna, ty Sověty. On to taky ještě hraje, nebo ne? Jo, taky občas zahraje. A Roblox? To hraje jeho dcera. Jo. A to hraje on. A vydává se za dceru. Jurko dorazil, hello traktoristi a všichni na chatu, vítej Jurko. Ahoj Jurko. Ahoj Jurko. Ahoj Jurko. Můžeš ten prst? A Jurka, víme, kdo jsem prsk. Jo. Jurka už jsem prská zvoneček, veď Jurko? Clash píše, že se rád dívá, vole, tak doufám, že nejseš nějaký vojér. Na trávy dám, já panové. Odběr už si dal, Clashy. Tak, jedeme, Haďáčko, na tu patnáctku. Na zdraví. Na zdravíčko, to už se, ty už je půl. Ano. Počkejte, není to ten, co tam byl na tom stromě s malý Oniky Satany Junior? Na začátku? Nebo by to mohl být ten? Jak se jmenoval? Ne Pavel Černil, ten tady je, ale... Já, to není. Ne, Schwarz? Jak se jmenoval? Duto Schwarz. Z pohádku. Jo, Duto Schwarz. Ok.
Profesor Tuto Švarc. A kolik nám tady zmizelo, prosím tě, fanoušků, o kterých nevíme, co s nima je? Ale že říkal, že ho neznáme, ne? Tak když tak... A jo, vlastně, toho známe. Tak proč to řešíš, ne, ty vole? No, ale jo, kufři si. Buď rád, že kouká, vole, a... Nikoho nebije, tak... No, tak je to dobrý. Ringtu nemáme, tak... A Jurko se ptá, jestli hrajeme i mimo stream, ale jak kdy, zrovna včera kluci tady dělali převozy z výroben, takže včera se hrálo večer. To dělal Ondra. Ty jsi zase lagoval. Jak jsem mu ukazoval, jak se dá šestkrát, zase mu vyletět. Aha. Já jsem v zápali těch synchronů, vole, doplňoval. Takže kdyby to neskoušel, tak jsi to měl daleko dřív hotový, viď? Jo, to bylo tak na hodinku a byl jsem tu tři. Ne. Jo, tak hrajeme si i, jako i třeba i něco jiného, jako třeba i někdo jak. Jo, kluci třeba hrajou SnowRunner spolu. Jo, jo. Já jsem chtěl hrozně hrát s nimi, ale oni mě mezi sebe nechtějí, nevím proč. Ty se ještě ani nezeptal, ty vole, tak nekecej. No protože vím, že mě nechcete. No, že jsi hlášku, že jsi nebyl na pohovoru, takže jo. Jako... Nevím, jestli dáš. No, když já jsem slyšel, jak je drastické, já jsem zase chcípnul, promiň, Pavlíku. Ta deformace, aby nekapala nafta, tak to vždycky chcípnu, když přijedu. Hoši, vole, vyserte se na to, kudle, začněte tu práci dělat pořádně, jo. Tak se to chcípnul, jo, tak promiň, jo. Ten jezdí podle GPSky, Ondra už je za náma, kurva, je to celý domrdaný a nikde nic. No. Kde je ten Ondra? Ježišmarja, zase ti brňáci. Ondro, jsi nějaký rychlej. Byť ticho a držte. Nejsem rychlej, to akorát. Kulaté lopaty. Teď jsem zrovna postil. Jurko, myslím mimo tuto mapu, každý sám za sebe. Jaj, hele, daj to pořádně, teď jsi si skurvil všechny ty vzadu, po Ondru. Já jsem si ho vyměl, jo. Normálně nacoval do Ondry, viděli jste to? Kurva, jak mám vidět, že je za mnou? Hlavně, že máme motla zrcátka. Ty viděli jste to, jak mi chtěl dát tím znamenákem? Znamenákem? Lordíku. Já jsem tě chtěl poznamenat, to. Co jsi říkal, Pavlíku? Lordíku, nakopni motor a přijď tam na konec naproti mě. Děkuju. Dobře. Jestli ti tam Pavlík toho pája něco nechal. Jo, půlku, tady je hodný kluk. No to já určitě... Uči... To baví já, tam parkovat na krajnici. Já pája jsem ti tam určitě ještě nechal všechno, protože jsem si... No jasně, ale tak káčko, no. Ondro Dresner Thor, ten už je totálně zasekanej. Víťa píše, ale teď je otázka, na co se Clash rád dívá. Jo, právě. Když tak až přijde Honzik, tak ho slíknem do půděla. Takhle by si mohl léc, ne, když se budeš točit, já pak uhnu. To... Už plním. Vente it funny, ahoj, jak se dneska máte? Kde jsi, na Lomnici? No. Že by nebyl? Co? Ne, musí být tam 600 tisíc nebo kolik. Dobrý. Oh. Jo, počkej, vydrž. Lomnice, Digestát, 585 tisíc tam je. No. Jo, ty jsi tam ještě nechal, jo? Ty jsi plnej? Pavlíka mám dáme na druhé straně, veď. Jak Klukovi odpovím ještě na tu otázku, že jako jestli i jinou mapu, tak třeba já teďko hraju toho Palaglej, tu francouzskou, takže ty občas tak jako cvrknu tam. Já sám hraju Krumbach. Káčko, mám na tebe čekat s 11%, vyplatí se to? Můžeš, já už tu hnedka naproti tebe. Já tě vidím, no, už tady právě přistavuju vůz. Na osu to hodím, ale máme tady Davida Horáčka, nazdar Dave, zdravím pohoráře, házdar, Žibečku. Ahoj. Clash píše, já jsem vás začal sledovat až s tímto jménem,
Jinak jsem se jmenoval Tady z CZ a natáčel jsem hudbu, copyright anebo nějaké hry, ale nebaví mě to a radši si zahraju s kámošema. Nebo se dívám na vaše videa. Tak děkujeme, Kleši. No, tak to je super. Díky, díky. No a teď ten David. Teď jsem prsk. Kolik vás bylo? A kolik jste ukradl? Přesně. Brádě jsi došel, Jive. Klidně přijď na Discord. Teď jsem to chtěl říct, že jsi se nechce na pokec. Jo, jsem na to myslel. Je, hřípeček. Jurko se pýtá, a u vás se ochladilo, bo u nás jsem dětom vybral na spadní čapky. Jo, ochladilo, no. Ne na spadní, na späť, pardon. Taky. Teď, když se pojádám na teplotinu, tak už máme venku nulu. A smrk je bílej. Ty vole, nestrašte mě, já budu muset zase schovat do ruky. Nestrašte mě. No, já jsem je přikryl, no, jestli doufám, jo, to mě zítra čekají dvě Čechy, doufám, že dobře. Ale já asi končím, nebo to není normální. Zkusy hadit se přeházet. Jo, přehodil jsem. Kleš píše, mám rád Farmin, hlavně od mého kámoše, který se odmala pohybuje okolo zemědělství, díky němu mě to začalo bavit. David píše, že hodně. A tady vzadu, Peťo? Prosím? Tady vzadu jsi byl? Jo, u toho betonového, no, sila. Uh-huh. Já se pojedu teďka protisměrem, no, zkusím to. David píše, že to ukradli hodně, no tak super, Davide, to ti přeju. Když jsem předtím jel a úplně normálně jsem to naplnil tady. Skoč do toho, prosím tě, Ondra. Davčo, pojď na Discord, pojď pokecat. No, jasný, no. To mě vysvětli. Zkus si vždycky předsváknout hadice. No ale lidice mi předsvák, neboj se. David píše hodně ukradeno a pokokot prsknuto. To pak máš zase rýmičku. Lubo dorazil, ahoj, už jste tu? No jo, kde jsi ty, Lubo? Pozdní příchod, 20 řepů. Jo, počkej, nejsme na florbale, promiň. Zajímalo, co znamená tady ta třicítka v tom kolečku. Je pro skateboardisty, to neřeš. Dobrý. Já myslím, že to není pro Černochy, na tomu to ještě byla taková zahnutá čára. Černoši... Ale... Už se uklidnil tady s těma názvama. Jo. To nejsme v Praze, vole. No. Když už, tak musíš říkat Afroameričan, když už. Z Vysočan. Petr Lusek, haló, no nazdar, Peťo, vítej. Ahoj. Roman Dvorský taky dorazil. Vítejte, práci čest, čau, Romčo. Ahoj, Romane. Ahoj, Romčo. Došli kluci a hned 40 čumitelů. Ahoj, jo. Ahoj, čau, ahoj. Peťo. Rasťo, padavky u nás byla nula a já v krátkých nohavicách a v tričku. Dobrý. No nejde, nešlo jí to. Jo, takhle. Ten video hovor. Jo. Jej, červená kachna. Pichni na strom. Jurko, čo máte dnes v pláně robiť? Nestihl jsem začátek. Jurko, tu 16, co jsme minule kosili to žito, tak teďko je potřeba jí pohnojit. Pardon. Chutnal kámen, pohnojit a Ondra tam hrne, co tam hrne, kukuřici tam na to dává Ondra. A ještě nám, seje. Ještě nám někde, kocík tekutým hnojivem hnojí, co to hnojíš, louku nějakou? Ne. Už jsme dohnojili. Všechny kukuřice a čirok. Jo, to co je už zase tý čerstvě. Všude je kukuřice a čirok. Předseda, pozor, kámeň. Díky, Lubo, že jsi došel. Není na to, když na tebe někdo dává trošku pozor. Přesně. Já nemí ty fanoušky, vej. Rastě, Lorde, kámen zde. Pod dohledem statných ošetřovatelů. Jo. Petr Lusek píše, dobré ráno, to jsi jako stával, Petře, jo, mi chci říct.
Aha, pozor. A už je tady. Náš aligátor. Vole, Afroameričan, to je název na posrání. Však ne všichni byli v Americe. Tady bych spíš říkal Euroafričan. No jo. Ahoj Jiro, zdravím. Čau Jiro, vítej. Čau Jiro. Čau. Čau, čau Moulové, tak kdo asi? Jo, tak to už se poznáváme. Jsme doma. Děkujem. Děkujem. Hned nám je líp. Jurko, sadí aj s tými kolajmi? Jasně, že jo, Ondra sadí vždycky s kolajmi. Ne, do kukuřice nesejeme. Kukuřici ne. No tak vidíš, tak kukuřici neseje s kolajmi. Lubo, už jsme všetci, jo, už dorazil díra, už jsme všichni. 33 lidí, tak to už jsme určitě všichni. Kde ten prděla, co tady vozí ten digestát? Peťo, Peťa už jede. Peťa už jede. Nebo si o mě doufám. Ne, o tom druhým. Peťa už jede. Musíš ho omluvit, Pavlíku, měl nějaký technický problém na nakládce, asi papíry špatně. Pořád, jo. Ty nemluv a jezdí. A já jedu u toho. Ale vcuclo to tam nějaký hadr, hele. Byl to hadr, nebyla to ta čepice tvoje. Možná ta moje bekovka. No. Vlastně chýbá ještě žatecký Chuck Norris. No vidíš. Jo. Nebyla vyhlášená soutěž, tak ten šel rovnou spát. To už by vlastně šel spát v 8:30. Jira píše, to je šalina. Ne, to není šalina, to je Iveta. Tady není šalina, Jiro. Si plety se Sovětama. Petr Husek, to ani ne, ale dnes den na prd. Odbočka, kakakakakaka. Couvání vpřed. Tak to ty zvládáš. Povem další kovák, ne? No za mnou nic nejelo, tak dobrý. Teda aspoň myslím. Aspoň myslím. Tak já to za to nevidím, veď. Ale ty zrcátka jsou fakt dobrý, ty je z toho dobře vidět. Kadíku, neusnus? No jasně, že spí. Za jízdy, jo. No, tam jsou větý koleje, tam se chytne a jede. Nejsem, já na pětě koukám, jak tam jsem dal jeden patník, druhý patník, třední patník. Co povídáš, žádný patníky už dávno nejsou. Už tady dávno nejsou, veď už všechny sundal. Už jsem byl tam. Nejsou, že? A furt mi se mi dostaví zpátky ty značky. Co pak může v těchto serpentínách někdo číst chat? Může, ale myslíš, že to umět řídit. Tak, dobrý večer. Na pohodě, ahojte pohodáci a ti slimáčku Dandy, Romča. Vítej Romčo. Ahoj Romčo, zdravím. Jira, vyjete koleje? Tak je to šalina. Jo. Kadík nemá šalinu, nemá dafinu. Dafinu. Petra nasral dneska i mravenec na Sibiři. To nevím teda, co je za přirovnání mravenec na Sibiři. Roman Dvorský, viděli jste film Nástrahy velkoměsta? No jo. To je sedlák. Ládík Tazík, ahoj. Přeji hezký večer, vítej Ládíku. Ahoj. Ahoj. A, značka. Promiň, značko. Já zdraví, dámy a pánové. Není 3/4, že ne? Co děláš, proč mi to čerpá zpátky? A zdraví. Cože? Si to kradete? Jo. No jo, co to? Máš to tam? Já na ty hovna naložím. Hele, mě se od tebe je to... On to odstředuje, jako když daruješ plazmu. Tak, mě trošku mrzí teda, že tady vidím... Nahoře se mi to překrývá. Ten inspektor s tou cisternou, takže vidím prd, kdo má kolik procent. Já inspektora ani nevidím.
Mám žízeň, potřeboval bych natankovat. Už jsem tady. Už jede. Máš basu za sedačkou, ne? Tak si natankuj. Ládík, prý sousede, tady někdo koukám. Jo. Jíra se ptá, co se dnes dělá? Ty se projíždíš a ostatní čumí, nebo jedeš bus a budeš je sbírat? Jiří Pšalina, ty zase bus. Ale hnojíme tu 16, Jiro, co jsme minule kosili to žito a Ondra to tady rovnou seje kukuřicí. Maruška, pěkný večer na pohodě. Ahoj Maruško, vítej. Ahoj Maruško. Rastio, na zdraví, nestíhám plechovky vína otvírat, protože víno v plechovkách. To je dobrý. Jo, myslíš, že to prodávají to... Zezadu? To... Prizanta, ne? Jo, něco takového, no. To nepůjde, ne, takhle. Chci jdeš taky naplnit, Pavlíku? Tak jako se si cucnat, ale jinak se mi to koše. Jako studie a víno plechový znám, nerezový, ale... Plechovkový víno jsem ještě neviděl. Jo, viděl jsem plechovky. No, u nás to není teda, no. Myslím, že by to jako otvíral ty jsou jako Bud Spencer, jo, tím prstem. Jej. Ne. Tak. Pecero, máš tam nějakou reklamaci, ne, či tu? Jo, vydrž. No. Lubo, ti to dneska tak trošku krásně jde. Je, ten je hodnej. Jo, to jsem nemyslel. Je, teď tam bylo jíčko, škoda. Kocík nám vypad. A? Reklamaci. No, od Luba potom. Kašli na mě a preskakuj mě dalej. Lubo, prosím tě. Pecedo. Co je? Třeba bych naplnit. No, já vím, ale stojíš na křivu, jak se tam mám k tobě skroutit? Musíš si takhle jako káčko. A nebo si slož ten tu ansábl. No, chudák má nejdovačku s aplikátorem, on se kolem něho musí motat, zatímco on by měl k němu jen couvnul, že? A jo. Rady a porady, Milan Kužela. Ano. Nová doba. Jo, já si sem uvíznul, že by tam byl pařez. Už tě plním, ale Iveta stojí. Já jsem stouhnul. Franta Grižan, krásný večer na chatu. Vítej, Franto. Ahoj, Franto. Ahoj, Franto. Jurko, vela penězí a malá cisterna na prevoz. Jo, Peťa, veď. Rasto, jo, z nejmenované obchodu Lidl. To dlouho nebyl. Víno v plechu. Tam jsme to dopracovali. Počkej, až to uslyší Jíra. Dej mi nějaký hrnet. Hele, počkej, ještě 9% mám, to už nechcete, jo? A nebo dej to sem. To bylo na mě? Ne, to bylo ještě do toho, jo. Jo, teď to je jedno, ne. A oni jsou oba plný. Káčko má teda míno, ale... Dobrý, děkuji. Za ním nepoletím na pole. Ale je. Tak, na zdraví. Na zdraví. Ale 5 minut po. Zdraví. Ale nevadí, já jsem měl žízeň. Já tady počkám na něj. Přesně. Tam nic nehoním, přesně. Ne. Jsi to vrátil kocík, nebo ne? Ne, vypadl z Discordu. Aha. Takže na Šluknově už sněží taky, dobře. Když kosík je z Mimoně, ty vole. Když Šluknové, vole. Já myslel, že bydlí hned někde vedle Hopika. A lidi Hopik taky nebydlí. Já vím, že není, ale tak říkám záměrně Šluknov, jakože u Hopika. Jíra, já to nebudu ani komentovat. No, to děláš dobře, Jíro, brzdy. Ale to teď už nevím, na co to byla reakce teda. Asi na to víno, ne? No, asi jo. To asi určitě. To je jasný. U nás skákaly pupínky, vole. Ale to je ten, co opuchnu mu jazyk, ale já už to nebudu komentovat. Vítě, tady se taky ochladilo, ale bílé stromy žádné. Praha, kde máte bílé stromy? Tady vůbec nebudou, ty vůbec s tím nepřicházejte. To není možný. Já mám všechno rozkvetlý na zahradě. To by to nebylo možný vlastně, no, to mi taky, no, neboj se.
Jurko, močůvka to dá hned na zeleno v precíznu. Nedá. Nedá. Kde pak? Močůvka a digestá dává málo, tam to nedá doplná. Kolko on máte enviroscore? On se ptá. Ondro, kolik máme enviroscore? To. Ještě víc, než si myslíš. Jo, veď? Franta, 40 sledujících, 24 lajků. Franto, děkujem. Ale pšpacha, už je tady Lubo. Aj, aj. Ty polečky nám nějak kulhají za těma sledujícíma, tak jako jste to mohli napravit. Jo. Ale děkujem. Díky, to je všechno? Jo, jo, to byl zbytek. 10%. Takový plivanec. No. Horale, nekecej, jak ti můžu v metrovým sněhu něco nakvést? Myslíš doma v květináči, co? Jo, za oknem, no. Jo, tam frčí Jíra, tak to ne, teda Jíra, Peťa. Tady je Jíra, pomoc! Jíra naštěstí pochopil, že má přednost ten větší. Co jo? Ten David? Už nejdeš, Davide, na Discord. Nebo nekoukal jste někdo, nečeká třeba v tom na move? Proč by čekal na move, když může jít rovnou? Má rovnou přístup, může, veď? No jasně. Jasně. Ten má veškerý práva. Třeba staný. No jasně. On si chcel, že mu vyplý prout? Já s tom nemám prsty, já mu nic nevypínal. Nekecej! Jira píše, tobě kvete v červnu a v červenci sklízíš. Jinak bílo. Jo. Takhle, jestli nezaplatil, jo, tak to já nevím. Vidíš, Lubo, tak já můžem odjíst, já tu nemusím ani být. Neboj, prostě děje. On si teďko Franta odpočíne od toho, veď. Měj si tam pořádek, Lubo, nějak ti tam pokulhávaj palce, říkal tady Paťáček. Počkáš, tady počkám v těch serpentinách toho Peťu. To bude sranda, to se nasmějeme. Bude teorie velkého třesku. Ale kabriolet od Zetoru byl sériově vyráběný, nebo to nějaká domácí úprava? Ne, sériovka. Jaký kabriolet? No ještě potkám v těch serpentinách, víš. Jo, tak 120 teda nebo 160 nedělali v kabriu. To ne. To neukecáš. Asi do těch 55 se to dělalo. 70. Když ono záleží podle kterého trhu, když to šlo tamhle do těch azijských a to, tak tam to bylo normální, že ten to bylo Jižní Amerika. No, tam to šlo jo, tam jo, i jo. Pak ty 57-čkový, 59-čkový řady a 69-ky byly normálně bez toho taky furt. Možná pak až ty 70-kový řady, že jo, ty už pak asi byly vždycky. No, taky ještě chodili bez kabiny. Taky chodili bez toho. Taky byli bez toho. Aha, vidíš to. Víš, ještě jsem tady omylem přeskočil Lubu. Taky na nová kabinu. 25, to je něco jiného, ne? No, to číst nebudu, Lubo, dobře. Chtěl jsem to teďko napravit, ale nevím, jestli to mám vůbec přečíst. Kam tě poslal, Lubo? A něco o nějakým couvání tam lel. Nevím, já jsem to nečet. Ani s tím návěsem to nejde. Ale počkej, to není výhovorka, tam je problém té škarpy. Ta škarpa je tam zlomená a ta Iveta v jednu chvíli se prostě zasekne a nejede ani dopředu, ani dozadu. Jak se zlomí ten návěs tam. No tak ne, tak... No, když to vedeš 80, vole. Ale ne, když couvám k tomu poli. Tak on je tam kopeček, že jo? Tak to zůstane viset na břiše, nebo kde? Jíra, když... Projedeš nízkým podjezdem, uděláš to i s fortery. Jo, to je pravda. Víš, teď jsem načapal Peťu, tady stojí uprostřed toho a nic, podívej se. Pane Říč, víte, se tu zasek. Ne, já vezu moc, zadošla mi nafta. Peťa, ty jsi vzal volvíčko, veď? Jo. Ale to jsi musel jít okolo, protože to bych si všiml, kdybych tě potkal. Já nevím, ty jsi jel někudy jinudy. Já jezdím s Kratkou. Aha, jezdí přes les.
Ty vidíš, že nemá zrcátka nic, jak jezdí s kvěrkama. Jo, jak jezdí mezi těma lesama, těma stromama, víš. To má všechno očesaný. Počkej, přes les, ty jsi jako úplně vrchem kolem té devítky? Kolem jaké devítky? No přes jaké lesy, ale já už tě vidím, že přijíždíš k poli. Ale no, já jsem tě nepotkal. No nevím, kudy ty jezdíš. On jezdí dílo v autoparku. Uba. Nebo to vyjde na stejno, jestli tady odsaď máš se zaškrám na kruháč po středisko, anebo tady se klikatit mezi těma polema. Já jezdím ke středisku na kruháč. No, je takhle. Na stejno. To jsi mu neměl říkat. Tak to já tak radši budu jezdit kolem střediska, než tam těma klikatícema. Ventilátor. Ahoj Čauko, nazdarko, zdraví malého Peťu. Ahoj Ventilátore. Vítej, ahoj. Vítej. Čau. Ahoj Dominiku. Dominik Větrák. Proč tě donutil se přejmenovat na Ventilátora? A to nějak tak vzniklo tenkrát na nějakým streamu. A žízeň. Venca, říkáme mu Ventilku. Mám žízeň. Jo, Peťa už je tam. Asi taky, ne? Jo, já jsem úplně prázdný, Peti. Jo, nebo... Já taky úplně. Tak vydržte chvilku. Oči, vy to stříkáte snad na zem, ne? To není možný. A já si tady, vole, jedím. No, tam lehou po zemi, vej. Já si to sám vozím, sám si stříkám. A jsem úplně pohodě. Ty zaskakuješ za Pavlíka, jo? No jasný. To je zaměstnanec, podívej se, jiný by zůstal sedět v tom traktoru a čekal by, až přijde ten, kdo stříkuje. A Paťáček poctivě přeskučí. Sám si peru, že se na to nevysvědí. Přesně. Tak jo, tak se půjdeme pát na kruháč. Tam jsem dneska ještě nebyl. Ne, ty jezdíš celou dobu přes ten les. Jo, jo. Aha, tak to jo. Já jsem vytrénovaný od Ondry, víš co, to není jako nějaký děkuju, velký, víš. Paťáček už nepotřebuje. Nic, co má dělat. Už se neptá, ví? V tom případě bychom se... Ten zámek se tam nepostavil, vole, to je... Ale... V tom případě se mám ptát teda Ondry, jo? Tak kurník to... Paťáčku, to, že se mám ptát Ondry, jo? Proč kocík nemůže hrát s náma? Když to Baťašovi se to líbí, Perkovi se to nelíbilo. To co má dělat. Malej Peťo, to je všechno? Jo, jo, já ti to Pavel skoro všechno vytuc, no. Tak Romča se ptá, no tak nalejem si, čo pijete? Já tady Kafe. Mám smutý. Plzně zase. Já taky. Ne, já nemám plzeňka smutý. Já mám banán, jahoda, jabko. Jako si máš opravdu smutný, aha. Já mám opravdu. Jo, jo, jo. To je smutný, jo. To je smutný, smutný. Dva frťany vodky. Vít Němec v seriálu Zdivočelá země. To byly zemědělci. Když jsem řepka, tak je rozděl. Nekecej. Čau, čau, zdravím všechny. Všechny. Počkej, pozor, změna. Čau čau, zdravím farmu Pohoda, zdravím všechny chlapy na streamu, dával jsem palec nahoru a sdílel video. I chat, i dámy, i malého Peťu. Ahoj Pepo. Vítej Pepo. 46 sledujících teda. Klubo zjistí asi, jak je to s palcema. Tak čo, milí diváci, nezabudli jste nám dát palček? Myslím, že si to farmáři zaslouží. Děkujeme, Lubo. Děkujem, děkujem. Jurko, nechže je kofola, taky dobrý nápoj. Jo, to je dobrý. Máš tam Ruma spoň v tom? Kofola je dobrá. Jo, jo, Jurko. Lubo, Jurko, tu se reklama nerobí. No, naposledy, když jsme dělali reklamu na Coca-Colovej, tak do dneška nepřišla ani koruna. Píp, píp, píp. Časové znamení ohlásilo 9 hodin. Na zdraví, dámy a pánové. A co no, ten Romča? Romeo se nepochlubil, co má nalito. Nepochlubil, zeptal se, co pijeme my, ale on dělá mrtvýho no. Brouka. Jo, jo. Moulík taky dorazil, ahoj, ahoj, zdraví Pohodáře a Peťu a palec sem dál. Vítej, Moulíku. Ahoj, Moulíku. Dobrý večer. Děkujeme. Ahoj, ahoj, předsedo. Já neumím blikat, jak jsem musel pustit volantu.
Rasťo, a Zeturek je stále v kruháči. Jo, kluci říkali, že tam je kam vystavený. Já budem za chvilku otvírat flašku whisky. Mě dal jsem jako druhý. To ještě potom minus si dáš whisky, jo? Zřejmě slušnej oddíl. Třeba je to malinká šance k tomu, že by Rastu zítra nevstal do práce a chvíli si odpočnu. Ahoj, Peťo. Peťo. Kam po pravý ruce, že jsi měl tady dolů. Aha, já jsem tě neviděl, promiň, že jsem koukal, já jsem koukal na chat. Mm-hmm. Ventilátor tam právě píše, že tu přezdívku dostal na Agro Sinkov. Mm-hmm. Tak, jsem tu, kdo vaši žíznivci? Jo, za chvilku jsem na druhé straně a vezmu si od tebe. Jira, vodu a palec dám, než usnu. Aha. Tak to je ve hvězdách. Takže před desátou. Romča, Peťo, čo asi pijem? Borovičku. Ako jinak. No, tak to je jasný, ty seš toho. Moulik píše, že valíš mě. Aha. Čím to kosíš, Mouliku? Lubo, já valím kukuricu s takou rezačkou, jakou máte tu, ale je len jedna se záběrem 3 metry. Moulik, mám před sebou 27 hektarů pole a sekám to s 10,5 metrovou lištou. Hezky, Lubo, bez crossplay, jo, jezdím sám. Jo, ty jsi zhodil odvoz na autodrive a jsi na rezačce. Takže páje, koukám tam vepředu asi a káčku mám asi za ostrůvkem. Ano. Ty? No. Dojedeš ke mně? Na to pole, myslíš? No. Na to pole pod lesem? Na to pole pod leskal. Pod leskal, no. Zelený mužík zatleskal. Ne, smíchy chcel. Fakt? Zase inovace, ty vole. A to znamená spíš, že na to pole pod jezerem jezdí vodník s buldozerem. Taky jsem to také slyšel. No i ten taky, to je v tom všechno. To je v tom básnice, no jasně. Náploka. No ale tady to, co říkal Skadík, tak to zpívá Fosaté had. No, já nevím, já to znám už od dětka, bývalo to ještě když si... Já to znám, když jste byl ještě dítě a to Fosaté had teda ještě určitě nespíval. Já bych byl tohle pole sedm, už to vidím. Tak, kde jsme? Moulik, Combine John Deere S690i. No jo, dobrá volba. Pavliku, to by stačí na konci řádku, nebo? A bylo z toho úplně nevzpastný. Je, 30% mu tam nechal pájo, ty jsi Amon. Já jsem měl nulu. Předtím to bylo obráceně, předtím to zase vybral káčko, tak on dáš jedno. Bez komentáře. A je, Lordina. A je. Na 50 výzka výzce, že se naklání, vole. Aj. Byli švesky, já jsem chtěl, aby popadali. Počkej, to je květen, do prčic. Květu, no, tak to neukecáš, jako. Já nebudu jezdit po tom poli, s tou Ivetou. Nebudu. Slibuju. Stoj. Ondro. Vilfe. Romča, Maruška má čajíček a já v garáži natají nějaká flašku, pst. Jo, promiň, to jsem neměl číst. Stojí to u toho. Děkuji. To mám za trup. Kdo píše, že mám za trup. Tam teda, no. A mě to jde, no, přes Erko. Hele, no, já jsem do toho skočil. Ale já vím, že to by to jde, ale mi to prostě nejde, no, tak... Začím, že to zapneš a už můžeš jít. A to nejsem přihlášený ještě. Jo, počkej, aspoň za trub. Na ten strom jsem se měl zatroubit. No tak. Jak se přihlásíš, tak končím. A minule jsem byl taky přihlášený. Jurko píše, u nás to voláme pomsta z lesa. Jo, Borovička. Akce Bororo, to už nikdy více, tyhle. Oho, štabubo.
Kabubo, ano. Ty brďo, šampaňský burčák Borovička, že jo? Ty jo. Ano. To zní hrozně. To jsem v životě nepil a asi bych to ani nedal. Jako. To říkali, že to zvládl jenom jeden, ale už ho dlouho neviděli. Počkej, Romča píše, Paťáčku, daj mu banán Lordovi. Ty jsi nějaký můj výživový poradce, Paťáčku, teď nebo co? Lubo se ptá, co máte nového? Já sluchadla. Tak jsi měl nový sluchátka nedávno, ne? Od někoho. Nevím, od koho už to bylo. Jaj. Romča. No, Lubo. Lubo se pýtá. A jo, tak to máte nové. Lubo dostal přeci sluchátka od... No od toho, jak si nemůžu vzpomínat, jak se jmenoval. El Niño? Mhm. Jo, od El Niño. Přesně, děkuju, Paťáčku. Jo. Vy jste něco nevěděli, ptejte se Paťáčka. Hm. On nechtěl mírat, no. Kvendr, ale ten měl sluchátka. On od té doby, co nejí maso, tak docela si pamatuje. Já jím maso, ty vole. No, když jsem měl průběh, že jo? No. Jasný. Pepra si dával, určitě. Tak, kola jsou umytý a můžeme jít dál. Pepra, no, přesně. Boulík, odvážím se třemi odvozy. John Deere 7R-ko. Proč s Aničkou? 8R-ko. Hamburger. S Aničkou. Jo, aha, Anička, jasně. Já tomu říkám se hamburger, no. A s Xerionem a s Krampem. Jak to stíháš jako sekat John Deerem a odvážet se dalšíma třema traktorama? To byly dva John Deere a jeden Xerion. Vždycky sedne do řezačky, rozjede ji, vyskočí, sedne do traktora a popojede. Vidíš? Lubo, to píše, já jsem mal sluchadla od Elmina. Vybíjáš do ty zásuvky, vole. Peťa, zase zatáš se, koukej. To bude borda. Jo, Peťo. Ahoj. Jsem si trošku bál. Jak to? No o tebe. Je tam někdo? Ale malý synátor X zkoušel a zlomil mi jich. Tak jsem musel jo, koupit nové. Musel koupit nový. Počkej, ty už máš žízeň, Peťa, je teprve u střediska. No, už mám 30% jako. Já nevím, co tam s tím děláte. Fakt tohle upozorně no. Ti říkám. Přísám. Teď už to nebylo dělo s traktorem, jo? Rastě, Lorde, to bylo čo? Fuj. Han by se takto jezdit, já jsem se bál, abych netrefil Peťu hlavně, to vůbec, že se mi to rozhoupalo, to se vůbec nevšímej. Hlavně, že jsem ho netrefil. Tak, Moulik píše, sekám sám, naplním všechny tři odvozy a přes Follow Me je odvezu přes celou mapu do sila. Ty brďo, Follow Me, to jsem naposledy používal v 19. To ještě nebýval Autodrive, když jsem to používal. Já jsem to viděl naposledy 2000 v CMBčku, myslím to bylo, ne? Vzadu, no, máš. Uliku, přes follow me můžeš normálně i ty budeš sedět v řezačce a ten traktor... Oni to taky umí, vej. Skvízíš kombajnem. I s kombajnem se dá, aby jezdil za tebou a pak jo, si ho vedle sebe a popoženej dopředu. Ale i řezačku, normálně řezačkou plníš takhle follow me ty a pak to odvezeš jako... Ono to taky docela umělo dobrý věci, jo, ne, že ne. Malá domů ten digestát? Ne, to. No malá domů, vlastně jo, je to na naše pole. Hnojí se to teda rychleji, než se to kosilo. No, tak. Vždycky tak. Tady jsou schovaný ty potvory, co to kosily. Chalani na poli odlétají místo nafty. Prilordet jezdíš jak ožralej. Ty vole Dominiku. To je napravdu. Co kecáš?
zajímalo, jak ušní tany jako ožralej. Mě zajímalo, jak ty můžeš vědět zrovna, jak jezdí ožralej teda. To si asi vysvětlíme na stanici. Moulík, jo, s řezačkou to dělám, že odvoz jede sám. Teď jo, za mnou jede odvoz. Jo. Mm-hmm. Jo, odlívají, chalani na poli odlívají místo nafty. Digestátek, aha, domů hezky, nezáhumenek. Kde jste, kde ho? Kde chcete doplnit? Už jedu k tobě. Já u Lipska. Já už jdu. No ne, tak já tam, jestli seš prázdný, tak já tam přejedu dolů na Sobrať. Ne, já jsem tady udělal kousiček, to tu, ače. A tady někdo letí? Já. Tak já zastavím teda. Josef Řepka se ptá, jak se máme. Na pohodu. Pepo, dobrý, na pohodu. Lubo píše, já jsem v obývačky. Kde to? To dneska to tak nevypadalo úplně přes den, ale... Měl jsi těžký den? Jo, dělám teď takovou vesnici u Mnichova hradiště, hodně nepřístupný to je, se tam stekal. Víš, já myslím, že tyhle ty místa odběrný musí být přístupný. Ano, už jdu. Nemusí, to starý baráky to prostě mají to. Nemají venku, mají to doma. Mají to doma vevnitř normálně, no. To všechno? No dám ti půlku, Káčko chce taky. Já už jedu s druhou půlku ti vezu já v chvíli. Pepa píše, že u nich včera pršelo, to možná asi všude. Jo, tady taky. Aspoň mi to smilo ty květy všechny z auta, jsem to měl zahnojený. Jira, dobrý, neplačte, no. Lepší práce než sedět doma, u mě celá jak spokojenost. Dobře. Nekecej, já jsem mal sexuální deň, Lubo, fa? Na co si šáhnul? Erotický deň. Paní ho brcala. Děkuji. Jak to chodí? Chodí to výborně. Píše Dominik. No jo. Ano, dneska se mi chodilo po střechách dobře. Zase opalovačka, veď. Jo, dneska jsem našel, nachodil... Dneska byla zima, nevím, jak by si chtěl opalovat. A měl kulicha dneska. No, přesně. Já jsem na ty jedny střeše jsem si schválně zapnul ty chytrý hodinky na chůzi a na ty jedny střeše jsem, na té jedné střeše jsem nachodil 3 kilometry. No to jo, to je ta skleroza. Teď chodí furt přes jeden z nás. Vždycky něco zapomene, tak proto musí jít, veď? Teď zase roubovat. A teď si ven, když mu upadne šroubovák, víš, tak musí dokonce slíct dolů. No. To pak asi naše kačenka. Já se nebudu, on bude stejně už starý, zajdu si Brnovi. Jiro, jak se uzdravuje kačenka? Že nedělá ve studni. Pojď, Peťo. Jo, tam by se nevešel, ty vole. No, ale neměl by si vercek žádný. Vždycky táta mi říkal, když mi něco vypadlo z ruky. Mm-hmm. Ještě, že neděláš na mostě. Mm-hmm. Tereska píše, já mám zlomenou ruku. Já, to je škoda, Terko. Tak se vyvádělo. No, nějaký sport nebo něco. Myslíš, že nám to řekne? Já už se jí přes hodinu ptám, kdo jsem prsk. A ještě jsem se to taky nedozvěděl. No jo, tak já nevím, kolik je, ale třeba takhle ty položený tvý otázce tomu nerozumí. Kdyby si se zeptal, jak na nás přišla. To by nebylo tak zajímavý. A Káčko, výborně jsi. Já vím, že jo, ale někdo tomu třeba nerozumí. No, třeba já. My ti to skadíku jednou mimo stream se, vysvětlíme. Počkej, já to udělám, neboj se. Buď to prostě v klidu, mi se to laglo. Je dobrý, já myslím, že ujíždíš, že se bojíš, že tě napoura. Ne. A počkej! Už
Že jsi to laglo? Já ti říkám, že jsi to laglo. A vy vádíte s těma balíkama. Jseš plnej? Aha, nedostatečná kapacita, ok. Děkuji. Můžeš na schodech vody. Přímo na hranu schodu spadla Terka. Ej. Kolik tam máš? Musel hodně. Volet. A ten strom mi tady vadí. Chápeš to? Ondra, jmenuje se tvoje paní Terka? Ne, dcera. Ona spadla taky za mámu? Cože? Říkali, že Terka spadla na schodech, ne? Au. Kdo se vrátil, že asi se nekouká jako tvoje paní? Ne. No už to zase uvízlo na tom svahu. Ksindl. A ještě stromu motal. Ježiš. Právě že toho stromu jsem se ani nedotkl. Ale visí to zase na té škarpě. To je divný, kudy jezdíš. Já nevím. A taky nevím, co tam dělá. Hoďte na něj hadr. A dítě napasovaný, otočený kolem stromu. Kusuj. Udělal Pepiku. Udělal Pepiku. Hezký. Tak Lubo, dneska hezký. Se dalo opalovat v teplákoch. Jasně. Franta Kryžan, zdravím Terko. Včera hodinu pršelo a byl tady tak velký vítr, píše Josef Řepka. Jo, u nás taky fouká. Je stromy mají asi nějaký magnet. Lubo, neprovokuj. Na někoho určitě. Já mám ještě 24% noši, takže s tím nepojedu zpátky. Jenom stromy mají magnet? Jenom stromy. I kameny, viď, a značky. Jo. Víťa, borovička je nápoj umělců a romantiků, lebo potřebuje trpět. Co to tam děláš, Tvrdíku? Nic, Romčo. Když jsme byli mladí, tak jsme to taky pili. Normálně jsem si schoval cisternu pod strom, aby se mi nepřehrál kokpit. Jo. Když si pamatuju třeba i myslivce nebo tak. No, ne? Myslivecká taky. Hlavně na plesech nebo tohle, jo? Že jo, tak nebylo jako nic lepšího, že jo, tak myslivec byl takový koňáček, že jo, prostě lepší. Tak. My pijeme britský borovičku, když přijedu k Chánovi, tady jsme dáme borovičku. On jde na Slovensko, když jsme koupili 4 flašky a... Hlavně myslivec je alkohol s lidskou tváří. Jo, to se říkalo, dva strany. Ondru, jestli můžu poprosit? Jo. Ty jde cíky. Tak myslím, že je vlastně taková česká whisky, by se dalo říct. Aha, jo. Ale pamatuju, kdy myslívat měl ještě fajfku a flintu. Děkuju. Ale a teďko, co je v reklamě, ta stará myslivecká, to je, myslíš, jako nástupce bývalýho myslivce? No, když to byla furt stará myslivecká. Teoreticky. Ale tohle je stará žitná myslivecká. No. No, teď to běží v reklamě, no. Tak byla žitná, že jo, normálně a stará myslivecká. Ona má proti toho, proti myslivcovi má jinou barvu. No. Ládí, no, tak... chce to vyšší tahač, ideálně 4x4. Já myslím, že to by marný. Ani to by nepomohlo. To je marný. To je marný. Ládíku, tam je skoro ten mezikus. Lubo? Ty jsi zapomněl zí prášek dneska? To by něco připomíná. Mám jednoho, ten by taky kvůli potřeba něco jinak. A on za nic nikdy nemůže. Rasťo, tak jo, jedu já spát, tak krásný zbytok týždňa a dobrou noc. Počkej, jak jedu, když si teď vypil flašku, plechovku vína a odevřel si skořelku, tak jak jedu? Rasťo, dobrou. Dobrou, Rasťo. Dobrou, Rasťo. Každopádně se mě hezky noč, taky že jsi došel. Šasou se stutu o tom odstat nepřek. Romča, preto trpím, jo, ty jsi taky umělec, jo.
Robčo. Josef Řepka, dneska jsem v práci vyvážel močůvku. Mně to bylo divný, že jsi to tam psal už jednou, ale psal jsi to s moučkou, tak jsem si říkal, počkej, to je jaký divný. Zítra pojedeme pro nový kombajn. Řekl bych, že Romča trpí rád asi. No to. Lubo, Lordík, já jsem si dnes dal len pol Viagry a nie celu. Protože jsi tak modrej. Pavlíku, budeš foukat. No. Lubo nám vždycky říká, že jde uspat děti, jo? Tak už vidíš, jo? Co to vždycky je, ta chvíle, co odejde. Lorde, v mezičase se budeme věnovat polovičke, ale ráno vstávám do práce. No tak hezký sny, zbytek radši ani nechci vědět. Moulík, kdo je tu skladatel? Já jsem skladatel, dřeva a brambor. Jo jo. Pavlíku, to by už to asi laguje, veď? Jako prase. Já koukám, jak to tam šněruješ. Já teď totiž na tebe čekám na konci toho řádku, aby si ze mě docud ten zbytek. Já už se tam snažím přiskákat. Lubo, vy to asi nepoznáte s tou Viagrou. Ne, to já nepotřebuji ještě, takže dobrý. Ale on myslí asi ten for, že půlka... No. Já ten for neznám. Proč se do manželce pusu? Jo. Ty to neznáš, že jsme to tady máme. Ne, my to neznáme. Neznám. Ale už to tady bylo asi. To už tady bylo. Nebo si to nepamatuju jenom. To je to, jak jsem říkal, no. Jenom my co jíme maso, my si nic nepamatuje. Borovičku a repák můžem stále. Píše Romča. Nevím, co je repák. A jo. Kdyby to bylo kořalka taky bylo z řepy. Z řepy? Cukrové řepy. Br. Ano. Je to taky tak jak sladký? Br. Takové pyramidce, ne to bylo flašce. Řepný likér. Pak jo. To ne. To je normálně klasická, tak jak třeba ta borovička. No. A je to dobrý na žaludek, ale když na to nejsi zvykle, tak tě to zruší jak žádost nabít. Jo. No už stačí, Káčko, už nejezdí, už tuj. Už já bych hrát, ty vole, tak už mě hrneš. Tak Josef píše, že zítra jedou pro ten nový kombajn a že jedou pro Kejse novýho. Lubo nám vysvětlí tu Viagru, tak předpokládám, se dozvíme ten vtip. Jíra, smrdí to a je to hnusný. To myslí asi toho repáka. Jo, tak on to má takovej... Nádech ten zopnej, no. Bez urážky, prej, no. Jo. Tak to asi bude stejně dobrý jako ten Ibal Gin, že? On taky pil jednou, už to znovu nebudu kupovat. Počkej, to se fakt tak jmenuje blbě, nebo jenom jmenáš na ten růžový gin, že to má růžovou barvu? To je normálně Ibal Gin, je to růžový, má to modrou etiketu. Ježiši. Jo. To jmenuje Ibal Mezera Gin. A místo, aby ti to držilo bolest hlavy, ti potom ta hlava více bolí. Tak tě bolí ještě víc, jo? To je strašný, ty vole. Tak to se vyplatí teda. To je obráceno, když chceš, aby tě bolela hlava, tak... No tak si vyplatí. První, když jsme to pili ve dvou, tak první polka byla hnusná, u druhé polky to bylo jedlo. Jo. Jo, Romča píše, Káčko, máš pravdu. Jíra, jo. Alkohol musí vonět a chutnat jako víno. Nebo pivo, že? Ten jeden růžek mi to tam docela nebere, no. Ten zůstal takový žlutej. Na tý 15. Tam se to... Tam to asi bude chtít víckrát pak, no. A Jiro, jako ženy? Ne, to máš jinou hlínu. No, jiná hlína, no, je tam. Takže no. To je v pohodě. Jo. A jaký bylo to třetí? Teď tu 33 přejet, tam je Čirok.
jsme dělali 30, 15 a teď 33, jo? No, 33 a pak 58 ještě tam je kukuřice. Ježiš, Romča píše, to se nečuchá, ale pije a pomáhá to na žaludek. Paťáčku. A jo, tak jakože to asi je léčivý, to asi jo. Jako každý alkohol, že jo, každý alkohol léčí. Jako becherovka, že jo, to taky lék, že jo. Taky z bylinek. Nebo jak je majster? Opak vůbec máš stromy. Myslíš, že konář bývalý prezident? Nemenuj. To jsem nemenoval. To jsem se Lusáka? Jo, to jo, jo, jo. Tak to tady je, to se tady dá nějak obět, nebo? Bo kde jsem? Snad si nezabloudil, Peťo. S tím objížděním počkej, až ještě půl hodiny, tak jde sám. Jo. Když bych potkal ne. To follow me, vole. Jo, vidíš? To bych se připravil na to pole, vole. Jenže to nejde v tomhle. Nejde, no. Na dediku to nejde. Nevadí, asi tam... Jasně, tak... Jsem se tady pustil nějakou polní cestou. Bláho je naději, že vyjedu na druhém konci a tam je naplním, jo, ale... Becherovku, no, to jsem myslel, Moulíku. Becherovku nebo Jägermeistera, no. Možná asi... Lubo, pochopil. Děká, ale nemůžu to čítat na hlásu, tam sprostá slova. Když je vynechám, tak to nebude mít význam. O to nevím teda. To můžu jezdit v těch kolejákách tady, viď? Jo, to tam jsou. To je na to dělaný. Tady. To je na to dělaný, ano. Takže dobrý, to takže mě pošlete příště hnojit a řekneš, jezdí po těch čárách a je to. Tak jo. Pojď. A zvládneš to. Tak já vozím teď. Můžu vystřídat. Ačko, myslím, že tam najdu tady z té stráně. Ty vole, to vypadá na nějaký převrácení. Ondro? Jak to vlastně tam dělá ten koleják? To by jenom vypíná bodky, nebo tam jsou ty, tam jsou radličky? To vypíná bodky. To vypíná to ty secí ty mechanizmy. Ne, já jenom jestli to nezase, já pak to dojde, že by tam jako byly ztráty, víš? Ne. Ne, tak ne. Ondra jo, náš Ondra, že by dělal ztráty. To jsi nechtěl říct. To nedělá Ondra, to dělá sečka. Hej? Je hrozně užvaný ten pája. Tak. Kdo mě jaká bere? Co oba tě berou? Oba. Jsi tady dělají co chtějí? Teď tě bere, jak pája doma? Tě bere, ne? Oba tě berem. Ne, pája jenom. Kde je káčko? Počkej, já nevidím káčka. No. Jo, tamhle káčko. Má 74. A já už vyrážím. Na to budou 55. Vesecky nahrbíte, Ive, tady se má rozjet s tím návěsem plným. Se tam přečerpáváte úplně mezi sebou vy dva, to není možný. Fakt, jako ty. No to je jak tady někdo psa malá domů, víš, to se plně kanistry nejdřív. Jo, no. Nebo myslím, že si tam rozjet takové ty hadice, jo? Jdem uspat děti, dobrou, Lubo. Vrátí ještě, kde jdem uspat. Možná teda. Káčko, ty máš něco, nebo? Dobrý, už asi nemáš nic. No nemám, já nemám nic, no. Zdají... Vyčistili. Zdají udělali úplně ten. Jsem dlouho nejel zvenku, tak pro změnu zkusíme zvenku. Jsem si ale odvyk, tak uvidíme. Tak 37 stovicích. No trošku mi to je takový divný, je mi to, jak už ne, to nejsem zvyklý. Ale zle ne, to jako. Na zdraví, tam... dámy a pánové. 21. Na zdraví. Už zás? Já už nemám nic. No a to je ještě trošku. Já jsem taky mohl tady to poprosit o kávu. Můžeš vyzkoušet konečně ty trubky u toho topení? No nebudu to pokoušet. Ty brďo, já nevím, mě normálně klepne z toho. Může někdo skočit tady ke mně? Ondro, jsem u prasat, u té malinké bioplinky.
Ale Franta, jak hned využil situaci, ne Lubo, jde mu spat děti a hned Franta. 37 sledujících, 35 lajků. Děkujeme dobrý. Franto, díky. Tak to jste to hezky dorovnali, 37 Romano 35, díky, díky. Jo, děkujem. Mlíčňák, píše Romča. Vím, co je Mlíčňák. Děkuju. Moje žena... Já mám prostě dneska smůlu, no. Nejde mi to plnit. Moje žena říkala, že pila cosi mlíčního, že byla teďko v těch prachaticích v tom klubu, taky tam dala ochotat nějakou tekilu mlíčnou nebo co. Že to bylo takový, tak jak mlíko, barva, ale bylo to dost silně po alkoholu, že to mělo něco od tekile to bylo. Ale už si nepamatuju, jak se to jmenovalo. Ahoj Marku, zdravím tě. Mára, zdravec pohodáři a sběrači vajíček. Ale Márom. Bylo to bílý, říkáš, jo, veš tam prli. No. Ježiš Maria, ty jsi zprostej. Co, když jsem nic neřekl. Ale znám čeho. Já nevím, co jsi v té čuně. Já přemýšlím, co to bylo bílýho, ježiš. Jsi opravdu nechutnej, ale... Nevím, měli to tam jako nějakou novinku, taky to dávala ochutnat, co na to říká. Protože to byl fakt jako silný alkohol, taky to samozřejmě chutnalo. A nesmáli se náhodou, když to pila? Ne, nesmáli. Josef Řepka, dneska v práci jsem měl k obědu svíčkovou s knedlíkama. Bych si dal. Je dobrá zeleninka. To nežeru. Myslíš tu zeleninu nebo tu svíčkovou? Tak večeři jsem měl chleba se škvarkama. Epo, kde máš Míru Štrejbra? Lonzou, kde jsi nechal? Mám se jít podívat, jestli nestreamuje sniper. Malibu je bílý. Ne, to nebylo. To je něco novýho a něco odtekily. No, to důledný, no. Bílá flaška sice, ale říká je to paní, že to bylo úplně jako mléčný, hustý, takový jako... Ne, to je. No, do Malibu se dává smetana, takže proto to je bílý. No to si tam ale asi léš ty, ale ve flašce to není. To se tam říká sperma, ne? Jak tam na... A Petr Hlusek taky vlastně zmizel, veď někam. Usnul. To ten Jíra, už dal ten palec nebo ještě nespí? Kdo? Půl desátý, Jíra. Jíra, o, to ten asi nedal. Ale Lubo je zpátky. Kousek co? Jak se pomenovalo to další? Drátěnka, že? Stop! Tvůj, nejezdí nikam. Jaká drátěnka? Drátěnka, to byl další ten koktejl, ne? Ta se dává, myslím, ten ocet, nebo co se do toho dávalo. Ty vole, fuj. Ty vole, to jsou sračky, co tam pijete? Ty vole, to je strhodný. Nesmáli si to najdi normálně, na Google si najdi drátěnku. Drink. Ty vole, to ani nechci vědět, ty vole. Za prvý nevím, co to je, za druhý mě to uráží. Ty drátěnka. No ale jako sperma jako drink existuje. Jsi plnej, Kačku? No, právě Malibu se smetanou. Hrdíku, no, přeskakuješ, no. Já jsem to čet, Romčo, s tím, že to pomáhá na žloudek, že se k tomu nečuchá a lepě. No a pak vlastně bylo to, že? Vajíčňák s griotkou, že? Slepičí potrat. Ježišmarja. Ne, to bylo... Ano, ano, vajíčňák s griotkou. Ježiš, to je... A říkalo se tomu mozeček. Mozeček, no. Ano. To je matroš, ty jo. Ještě, že nepiju. Kudy jsi tam jel k tím, Peťo? Vrchem přes to BGAčko? Jo, přes to BGAčko. Alkoholu ani nebudu vracet, ty vole. To slyším, ty vole. To je radši zůstaneš už u čaje, viď? Ty vole. Zlatej hobový čaj. To se ani nedívím, hele. No jasně. To se ani nedívím. Tvoj tajkstu, ty vole. Takovýhle materiál. Říkaj, co to pak bylo ještě? Vaječňák s tím? Vaječňák se zelenou? Že to byl ten vodník, nebo jak se tomu ještě říkalo? Jo. No, tež myslím, že taková bylo, no. Ale Ladík píše, drátinku znám, opravář všeho druhu, na YouTube. A potom... Máš plný, opa, jo? Jo, mám plno. Aha. Karasto s džusem. Zelená s mlíkem a... To byl zase, vole... A jaká mažina, nebo? Vodníkovo potom... semeno se tomu... Bylo právě to vodníkovo sperma. A No. Potom jsme tady v Ostravě na jedné ulici na Strolní vymysleli ještě bordel a ultra bordel. Bordel, to, jestli si pamatujete, takové ty doktor vám, těch zkumavek se to pilo. Jo, tak, to je zkumavek, no.
No, Krvesaj, ano. Ano. Tak půlka té skumavky toho krvesaje, toho vampa, a dolilo se to banánovým džusem a Ultra Bordel, že se do toho dal ještě absint. Ještě Maria. S Bohem zdraví. Vymyslel zle nechty. Ale, tak drátinka, rum s octem jedna ku jedné. Ty vole. Tak prosím tě, Romča to neslyšel, tak ještě jednou pro ty, co by to neslyšeli. Romča reagoval na to, z té řepy. To sa nevoní, ale pije. Já jsem to jenom upravil, že k tomu se nečuká, ale pije a pomáhá to na žaludok. No. No a potom jsme ještě vymysleli jeden drink, nazvali jsme ho 3D drink. A to se do větší biskovky nalije panák absintu, bohemsky, co to normálně uvaří s cukrem, tak jak se to dělá. Potom se do toho nalije vodka, tequila, vezmeš si sůl, lízneš si soli, vypíneš ty tři panáky na ex, dajíš to citronem a zapiješ to Red Bullem. Tomu citronu bych se nedostal. Zbytečnej, ten citron je tam zbytečný už. Bych si dal ty tři panáky tequily a už bych, vole, spal. Děkuji. No a jmenuje se to 3D drink, protože jsem to osobně, s jedním kamošem jsme to osobně vymysleli a dali jsme ty tři drinky, jsme dali jenom třikrát. Potom už si nic nepamatujem. No, já se nedivím. Já si chci dávat meskalu, že? To se teda nikdy neměl, co jsem slyšel, tak je to taky prý, tak výživný. No to mají vedle, my jsme to tady tohleto teda dělali baru na Stodolní v E99. A hned vedle toho je bar, který se jmenuje Desperado. A tam mají snad všechny tequily, mezcaly a podobné věci. No, tak tam to mají. Neměl jsem to teda. Maruška píše, teraz aj Bielis je takový krémový. A Jíra, proč mají všichni pořád tendenci kurvit alkohol? Piju to tak, jak to je. Přesně, Jiro to říká dobře, na co bude. Ale tak to tady... To máš, jak vaření, že jo, taky bys mohl jíst třeba kedlubnu samotnou, výspaťáček, jo, nebo prostě jako, nebo i brambory samotný, anebo se můžu dát brambory s riskem a ty je úplně normální, úplně jiný chuťový oblouky, jo, vidíš. Ale tak Romča píše, ale Prdlaj spísal som, že aj Kalouskovi som donesl repák a borovičku a preto je mliečňák. Ale to tady není to zpráva. Tady je jenom mlíčňák. Právě, to mi právě nedávalo smysl, proč Romča píše mlíčňák. Jo, bylo tam jenom mlíčňák napsaný, no, ano. Ale není tady, není tady to, že si dones Kalouskovi řepák a borovičku. Jo, to dobře, já jsem to tam právě ochutnával. Tak kde je ten pája? Ty jsi prázdný pája, nebo co? Ne, protože mi to tady začalo nějak divně ujíždět, nevím proč. Moc alkoholu. To jsi tam dal do toho smutíčka. A Jíra to taky koštoval u toho, u Mirouse. No myslím, to začalo strašně cekat, takže já nevím. Aspoň víte, kdo za to může, Robča to tam dotah. Jo. Na to jsi tady moc krátce, aby se ti to začalo cekat, neblbni, vole. Jakoby to neuděláš. Jakoby to neuděláš, nejdeš spát, ale to jako starý mazáci můžou říct, že mi spadnul internet a... Přesně, vole. My můžeme jít spát dřív, vole, ne, vole, že... Já tady mám ty čísla v tom MS trojmístný, jako jo? Vítej do klubu. Já nevím, co s tím děláte, já mám 20 milisekund. Vole. Ty, paťáčku, nezlo. Ty, prosím tě, ten provokátor se dostal ban, viď? Jen mi hodejte klidně, jen mi hodejte, já si dám volno. To by se ti líbilo, viď? Jo. Pavlíku, ty nikam neodjíš, jo? Až tam docmrnu ještě zbytek. Tak jo. No tady mi to bude stačit asi jedno na celý toto, tyjo, tady to jen tak přistříkává. Jo, tam je to málo, tam to chtělo jenom tak lehce. Jo, tady to jen tak sem tam občas
koukne. No tam ty kukuřice hlavně třeba. Nevím, jestli ty brambory tam, to nevím, to se tam jdu podívat, ale myslím, že brambory nebudou třeba. Děkuji. Jo, jelka, červená. Na viděnou. To je mu asi tadyhle vrchem už pryč odsaď. Tak Peťo, až pojedeš, tak normálně úplně zadem, až jako přes prasič, na prasečák, kdyby jsi chtěl jet klasicky. Jo. Skoro až k vinicím. Já už jsem tam sjížděl dolů, no. Vyjel jsi tam u těch kůlen, jo, takových. Jo, až nahoře úplně, už jsem vyjel nahoře, až u té administračky. Pane, nedělá mi to dobře zvenku, fakt to není dobrý. Romča, ale to je lék na žaludek. A těž to pomáhá na rakovinu. Fakt, vážně, Lorde, jak nevěříš, můžeš se opýtat Marušky. To jsi o tom přesvědčil, jo? Ondro, jestli můžu poprosit, jsem tady na té bioplince, co předtím, ne na prasečáku. Jo. Já tě zdržuju od práce, viď? Ne, v pohodě. On si to pak nadělá tady. Jo. My půjdeme spát a Honda si to dodělá. No jak to tam stříháš, ty serpentiny? Rovně jo, jede. Jsou ty jeho zkratky. Já jsem přemýšlel, že se tam na chvíli zastavím, že se budu vyčurat a tak, a pak jsem říkal, že ne, že oni by zase kluci řvali, že pospíchají, že jsou na suchu, tak... Tak na to prdíma jedu. No, nechte ho, on se snaží. Ještě nezačal se snažit. Ale díky, Skadíku. Jsem zvědavý, jestli tuhle cestu trefím i zpátky teda. Je tam ještě furt dost nahoře? Je tady dost. Prilordova klasika. Tak já potřebuji přes někde zastavit, já už třeba hodinu nemám co pít. Digestat. Ještě tady je 400 tisíc. Jo, to jsme odvezli jenom 100 litrů. 105, no. Radar blik. Tady není žádnej. Lordova klasika. Nebo jo? Nebo dělal to asi čárno? Počkej, nebo tady není. Radar. Tady ne, není radar, nestráž. Co by tam dělal radar? Ježiš, teď jsem se tam podíval a málem se mi udělalo špatně. Pak jo. Jak to valil přes tu vesnici, ty vole. Tam měl snad 180 blázen. No, počkej, 70 tady mám, 7. No, 77. Nevím, mě to tablet ani nestíhá, to mám úplně rozmazaný. Jo, má tam taková čmouha, jo. Jo, jo. Já jsem se ani nedíval, Ondro, ty jsi mi to už naplnil? Mám dost práce, mě bolí noha. Jo, děkuju, já tady čumím. Topka. Co tam vyvádí je. Předseda, víš? No, Topka, měli deníčku. Denis Matoch, no jo. Zdravím všechny na streamu a všechny pohodáře, jak se dneska máte. Ahoj Denisi, zdravíme. Ahoj Denisi. Lordi, kdo příště opíše 200krát vole pravidla. Za trest. Jaký pravidla, co je? Jaký pravidlo jsem se porušil? Topka, nepodívá se doprava. To já jsem koukal už z toho kopce, když jsem... Rychlost v obci. Počkej, to, že 20 na poli, to chápu, ale jako neříkejte mi, že přes obec jezdíte 50. Jasně. A to určitě. Mě jde traktor 40. No a když jedeš s tím, s Volvem? No, tak jedu, jak potřebuju, větě. No tak vidíš. ale nikdo to nevidí, vole. Denis, Matocha, jeden z našich nejmladších členů, zdravím všechny na streamu, všechny pohodáře. Jak se dneska máte? Denisi, vítej. Na pohodu. Na zdraví. A tedy na 45. Zdraví. Děkujeme za členství. Lorde, jezdíš 80, ne? Prostě, Franto, neříkej takové věci, už vůbec nenahlas. Ale jak mi... Pak kdo... Viděli jste to? No. Pak kdo nedává přednost, zase kachna. Ještě jsem se mu vyhnul. Já to dole jet na tempomatu těch 85, ale to v životě tady věta nejela.
Viděli jste to, jak jsem se bravurně vyhnul? Jo. Normálně mi tam vlítnul na stopce. No, bravurně ne, protože jsi skončil ve škarpě. Takhle já jsem měl vůbec, jsem byl vůbec rád, že jsem to udržel v nějakým směru, ty vole. No ty ne, že by začal slamovat, ty jsem prostě strhnul do škarpy. Ne, já jsem brzdil, ale bylo to jel furt, že jo, tak jsem to strhnul. No, pak obočí na BGAčko, blinker nedá. Blinkery nedávám vůbec, to bych tady nestihl hledat. Na váze nezastaví, no. Tak počkej, vole. Váhu nezapíše. Já to děláš tady do tabulky, to jsem viděl, ty jsi psychopat, ale. Jsi tam zapsal ty váhy všechny. Jo, občas, kdybyste viděli, co tam se objeví na Discordu. To je sranda. Obcí si jezdí 50, správně Pepo, správně. Já jsem si nevšiml cedule obce. Jo, jo, nevšiml si, není trestný, to je pravda. To byly náhodně rozsázený baráky podél silnice, tam žádná cedule obce nebyla. Peťo, do příště sundáš cedule s obcema. Jo. Já jsem se ptal předtím kuku, co znamená ta třicítka v tom červeném kruhu a Káčko mi řekl, že to je pro snowboardisty. Lovníku ty řekli na pomáky, že? Skateboardisty. Čekáš, že uvidíš tuhle s tou domečkama. Takhle já klidně můžu jet 50 a bude stát na tom poli o tolik díl. Mně by to v podstatě i vyhovovalo, protože udržet to v těch 77 je trošku sranda pro mě. Pražáci neznají, co? Co neznají Pražáci? Jestli jezdí v obci 50? Ne. Jsou prasata ty Pražáci, to je pravda. Ale to jste neviděli u Stečáky. Když se nám sem nasypali teď do Prahy a to se kolikrát nestihneš divit, jak jezdí Ústečáci, pak si říkáš, což hlavně, že se říká o Pražácích, že jezdí jak prasata. Věděj. Já tady vidím ty Ačka v té Ostravě. Lubo, jste ma nečekali, co? Ale čekali jsme tě. Ale tak jsi to vzal na telefonu, jenom jsi to slumil. A pracovník přestal pracovat, tak kdo? Kdo tady šetří? Nejdo se uklik. Já ne. Denis Matocha. To je, to jo, v obci se jezdí 50, ale je tam ještě nějaká tolerance, cca 3 kilometry. Jo, jo. Tak on už tam splete, že 3x. Teď mi to přišlo zrovna z Benešova. Jo? Taky to bylo napsaný, plus minus 3 kilometry tolerance. Je, takhle nejezdí, když on si to plete reálem tady. Pecero, jsi se tam vynechal, Bohuška. Kolik? Bohuška? Jo, Lordíku, no. To nemá chybu. Stříbivé čárky na silnici a které se držet, co? Tak co přece do kolik z Benešova? No? Kolik? No na tý státní kolem Benešova, jak vede, že jo? Měřenej úsek, nevím, co tam, no, tam je. Ten... Kolik? Číslo? Ty vole, kolik to bylo? Mám to hledat? To bych byl dobře, nepřemýšlej. Já si pamatuju, kolik jsem platil, ale nepamatuju si to rychlost. To bylo 5 kg, to je jasný, to dávají, víc nedávají. No to, ne, to nebylo 5 kg, kámo. Aha, tak to bylo hodně. Aha, takže... Mně přišlo z Kopřivnice za 53, vole. A za 500 mi přišlo. Tak to oni někdy. Ale to bylo na té 90 a mám pocit, že jsem tam měl 94 nebo kolik, nebo 95, tak nějak. To jsi tam měl 120. Ne. No to jo. No to jsi měl, no. Ne, 100 vlastně. Měl, aha, 100 jsem měl, no. Vlastně, no, pravdu. Ne, na 90 se 100, no. A on mi odečet 3 kilometry, takže jo, a bylo tam 97 napsáno, ano. 700 páďo, no. A? To máš ještě dobrý. A bylo to, víš, kdy to bylo? To bylo v tu jednu ráno, jak jsem měl pro toho kluka na ten zájezd, jak jsem tam klíčkoval ještě mezi strnkama, tak já na ten rád zapomněl a vyjeli jsme z Benešova a já na ní najel, že jo, říkám, a valíme rychle domů, já jsem úplně hotový. A najel jsem na ní a ty vole, tady to vlastně měří a zpomalil jsem, ale už bylo pozdě. Počkej, takže ty jsi unavený a proto jedeš rychlejc? Jo, abych byl rychlejc doma. To dává logiku, ne, skadíku? Vole, já udám vždycky jdu v noci, tak radši ještě zpomaluji, jedu 60, protože nikdy nevím, kde mi skočí jaká srnka. Denis píše, že taky dostal pokutu za rychlost. No moje nejdražší pokuta, co byla, tak to byla 2000 euro. Prej 90 za každýho v autě, co? Ne.
Bylo fakt na výjezdu z toho kruháče u Benešova, takže... Já jsem měl těch 165 euro za 85 na dálnici. No já jsem měl nejdražší pokutu, co jsem měl, jako vůbec, ze všech pokut, 2000 euro. Jo, ale jde spíše, že na tom stejném místě, na té 90 jel 120 a měl to za 1500. Tak no. To je podle starého sazebníku. Mě změřili 100 a odpustil mi 3 km tu toleranci, no takže 90. Kde se odečítaj, no. A když jsem byl na motorce projet, zase jsem to přes Polsko, tak jsem mě pověsil bavorák a na 90 jsem tam měl, já nevím, 105 jsem tam měl a měl jsem to za litr. Litr zlotých, anebo českých? Českých už. Josef Řepka, já jsem ještě žádnou pokutu nedostal. Nebuď smutný, to jednou přijde, Pepo. Až budeš velký. Jíra, já jsem nedostal nikdy pokutu. Já měl nejdražší asi... nevím, jak to děláte. Asi 1200 no, euro v Rakousku. Lubo, převážený 14 tun na kobyle jsem měl. 20 euro za stopku, jako opravdu. Jo? Proto zbyl na tým ještě dobře, já 2000. A já jsem dostal 2000 euro za to, že mi v celních papírech chybělo jedno razítko, jeden podpis. Jo, Ládík se zrovna ptá, 2000 euro za co? To je rozhodný. Za ty migranty, vole. Tam neměl napsaný ty migranty, přesně to no, jsem vykázal z jazyka, vole. Jo, vole, teď jsme mě tady na to samý, že? No. Blbě, vole, to jsem měl ze Švýcarska do Rakouska export, jako jo. Ne import do Švýcarska, tak export ze Švýcarska. Tak platili, vole, rychle export, vole. Jo. Na krabičích s banánama, vole. A ty se vyložil, ty vole. Ještě 30 Eček za odbočení do protisměru. Ale já myslel, že na Slovensku. Hodili sami, z obačné strany, jako jste měl nejmenší pokutu. To máš, Lubo, samý nějaký malý pokuty? Já jsem slyšel, že Slováci jsou hrozně drsní na pokuty, že dávají fastry jako hovado. A ty máš 20 Eček za stopku a 30 Eček za odbočení do protisměru. To je úplně zadarmo. No tak ono, když bereš třeba 800-900 euro za měsíc, tak těch 20 Eček je docela dost. Je pravda. No ale je to 5 kilo v podstatě, že jo, na naše. No tak to je nákup. No jo, no. No já to ale víš jak... to podle pražských platů, že jo. Neber to podle tady, že jo. Oni neberou 50 tisíc, vole. Ty bereš 50? Takže v Praze ve skontu má 25 tisíc za výplatu. Abych za 50 ani nestával, nebyl by nikdo. Kdy budou další odměny, Poťáčku? To by to zase teďko na hře nějak, ne? Ale, o tom bych se... To je jak ve Škodovce, ne? Těm to vzali, ty už nemají. Ale, myslím, že mají takových odměn, se topí v peníze. No, ale teď neměli, ale... Ale, nevěřím. On za Kořínek. Někdo rušili, no, to říkal Jerry. Dobrý večer, kamarádi, nazdar Honziku. Ahoj, Jendo. Ahoj, Jendo. Ahoj. Ahoj, Jendo. Lubo, mám pěkný úsměv. Jako za těch 800 euro, nebo teď je zmíchu. No a jako jste měli nejmenší pokutu. Jo, nevím, asi to jsem měl tenkrát za stovku. Že mi nesvítilo nějaký světlo nebo něco, tak mi to dala za stovku. No, já jsem měl 50 korun, že jsem neměl sebe vestu. Tyba za 50? To se mu to vyplatilo to vypisovat? No, on nic nevypisoval. Tak myslím, že to bylo takový divný. Mu chybilo na svačinu, ne? Pojď vám, haló. Jo, už se kroutím k tobě. Jo, ty se haló, tam kroutíš, to tady, to dopadne. Tady. Hele, překrteček ty vole. To dopadne. Lordík se bude kroutit. Velice dobře. Nebude to utyčet, tak je v pořádku. Tevej. Teď si nafackuj. No dobře, no. Víme, že ti to vyšlo. Lubo, ty malé pokuty máš, protože tě vždy chytli mladé policajtky. No i to je možný. Ne proto tě malé pokuty, že mám pěkný úsměv. Aha. Dobrý, plno, můžeš. Nemám toho druhého tady trlika, dámhle, dobrý. Ty se budeš točit někam? Můžu si nejdřív kontro docouvnout? Tak dělej. Protože za chvilku mě bude dohánět kolega a bude na mě tlačit.
Nebo já ho tady zdržím. Nebude, něco, jak jsme se neviděli. Jo, počkej, už zase šněruje, už to vidím. Takže nebude, neboj. Nebonzuj. Vidím v dálce, jak to, to červený závaží lítá ze strany na stranu. Vy a Lagi spolu a chutně. Mhm. S tím necouvne. Já ti dám, že s tím necouvnu, Máro, to jsi píš. Ale to jsou víc kabiny. To jsi se zbláznil. Tímto ano, to není vlečka s točnou. Honziku, jsem na tebe vzpomínal, kde seš, od tady čekám na Roxanu od začátku streamu. My jsme druhou taky vysouváme s nákladňákem, tak jako si nedáme pohled zvenku. Proč ne? Se vykloň z okýnka, ne? To je servis, veď, Pavliku. Ha. Tak bys, mohl bys to dělat jako bý, ne? Ten si stoup na střechu a košťa tam nějaký ty lana, ne? A tahal za to. Jako místo to bý, ne? Že bys tam byl sedačku a... Jsi děl na tom křesle na střeše, nebo no, jak? No. Děl pohled zvenku. Jo, ono strašně pomůže při toho couvání, když si stáneš okýnko, no. To je stejný asi jako když hledáš adresu a kvůli tomu si stlumíš rádio. Ty vole, vy se smějete, ale ono se to fakt vážně tak dělá. No, však to, že to taky jde. A proč a tu máš rádi, když... A pak jenom odbočuju a zapínám si motorovku, že? Jo, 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 stěrače vždycky, bo. Ano, stěrače. A nebo co vám bylo, že parkuju a točím na druhou stranu, viď? No, no. A jdu po dálnici a divím se pod mítnou bránou, jak to, že mi to nepiplo. Přesně, jo. Ale to je ještě furt dobrý. Můj otec jezdil s trolejbusem, vezl mě domů a měl odbočit a já mu říkám, ty tati, tady si měl odbočit. Tam nevedu troleje, tam nejedu. Kačko, mi to tam prosím tě nevycházelo na tom konci gulivatého stromu. Jo. Dívá mi to... To je to celé nějak blbne. Ne, co ti zdá? Já jsem se rozjel, nojil jsem a najednou se mi to vyplo. Já si asi udělám ten obraz, to bude docela sranda vás pozorovat tam zrovna tam poli. Takže ty se chci na chvilku vyměnit? No pojď, jeď. Honza, předseda usnul? Ne. Já tady sedím, čekám v cisterně. Kdyby měl točnu, tak ani nepíšu. Mařeno. Kdo jsi tam smál? Já vole. Trojka hotová. Já vole. To říká rovnou jako chlap, ne? Já si teda pohledám. Co tam na mojím... Na přechodném bytě Ondro. Tebe to zkoukám, stojím zrovna na prostředek, veď. Hm. On to chce ze zadu, chlapec. Co to má ten lepší? Že jo? On chce vyjednávat. Je. Nebo Ríšánku, nikomu nevolej. Jasně. On chce vyjednávat. Ondro, tak 30, 15, 33 hotový, co ještě? Hele, koukni tam vedle ještě na 35, jak jsou ty brambory tam. Myslím Bčko. 35B, jasně. Jestli nepotřebuju ty brambory, já nevím. Počkej, já tam skočím a podívám se tam. Ondro, skoč potom tady ke mně potom na Lomnici. Časové znamení, na bylo 22 hodin. Na zdraví, dámy a pánové. Na zdraví, dámy a pánové.
Byste někdo měl něco na srdci, co byste nám ještě potřeboval sdělit, tak je nejvyšší čas, budeme se loučit. Jatíra píše, že se musí zbalit, že se chystá na firemní akci na nějaký mlýně. Nekecej, to vás takhle vytáhli, jo. Anza Kořínek, bílý deníčku, Ondra se směje předsedovi. Tak zadešeš za záslonkou. Co se ní tam se rozloučit, vole, celou dobu si nic neřek, tak... Nenom jo, vylez! Myslíš? Zbabě oče! Jo, minule tam taky říkali, že ještě tak jako po očku koukala, vůbec se nepto. Já se furt divím, proč podle cesty tak zválená tráva, ale teď, když jsem se díval, jak předseda jezdí, tak už se nedívím. Lubo píše, Lordíku, a v Čechách nemáte kondiční jízdy. To je marný. Pavel Vojta, na srdci mám šelest. Co máš na srdci šelest, jo? To je dobře, že jste dneska vydržel publiku do konce, že jsi nemusel zase zdrhat do práce. Jo. No, tak ty brambory bych chtěl taky prdáč. Dobře, tak já si tam přejedu a nechám se jich tak na pátek. Děkuji za stream a dobronoc všem, píše Pavel Vojta. Jo, taky děkujem, Pavle, že jsi přišel. Díky. Jo, jo, Pavleku, děkujem. Dobrou. Marek, zlaté stream s Pátem a Horalem, to nebylo jen do 22. Co jsi tam hodil za hantec? Martin Krejčík, pánové, přeji dobrou noc. Směj se, Martina, s dobrou. Dobrou, Martin. Dobrou. Lubo, ahojte a dobrou noc. Bohoušek, pohodáři, dobrou, Lubo. Dobrou, Bohušku. Dobrou, Bohušku. Bystrý Sokol, super a dobrou. Dobrou Bohoušku. Dobrou. To já jsem posledně nepochopil, kde je Bystrý Sokol. To mě dostal s tím teda. Paťáček, dobrou noc, přátelé. Honza Kořínek, dobrou noc, čau v pátek, farmáři. Jo, jen dobrou. Dobrou. Ty jsem skočil ještě zítra, Honziku, aby jsi to nadělal. Jo, dokud jsem nedělal tak kukuřice, tak se nejde domů. Zítra budeme mít bahno. Zítra je snowrunner? Zítra bude snowrunner. Doufám tak teda. Já přijdu večer aspoň se podívat. Já budu na cestě, tak... Většinou na 8 nějak se scházíme, no. Jo, jste tak brzo, už... No ale budeme do půlnoci, že jo, takže jako to je co? Oni jedou dlouho, Peťo. Já vím, že jedou dlouho. Když chceš? Já jsem tam byl posledně. Marek píše taky tak zdarec a dobrou. Dobrou, Mar. Jo, on za Kořínek zítra jezdíme s Paťáčkem. Dobrou. Dobrou. Tak jo, přátelé, děkujeme za sklídnutí, děkujeme za super zábavu zase a u dalšího videjka nebo příště s náma na streamu se budeme těšit na viděnou. Čau. Ahoj a dobrou. Mějte se, děkujeme. Dobrou.